Hezký den, milí diváci. S radostí vítám ve studiu Petra Chobota. Zdravím, dobrý den. Ahoj, Peťo. Ahoj. Už jsme se tebe moc těšili. Děkuju. Diváci psali, kdeže jsi. A když zase budeš ve studiu, tak konečně. Stalo se. Máš pro nás spoustu nových zpráv. No tak až tak velikou spoustu asi ne, ale tak ale třeba zásadní. Si něco najde. No zásadní, ale k tomu se dostaneme. No, jak se vůbec máš? Mám se skvěle, mám se pracovně tedy skvěle. Všechno se daří, naštěstí musím to zaklepat opravdu báječně. Takže nemohu si stěžovat. Asi jediný, kdo si stěžuje, je příroda, která dostává fakt zabrat. To tedy jo. V tomhletom směru je to až překvapivě náročné, že v současné době. A myslím si, že spoustu lidí na planetě to muselo překvapit, až teda šokovat. Že na každém kontinentě hoří ten zásadní zelený komplex. Přesně tak. A to není náhoda, viď? No, tak že na každém kontinentě, i tam, kde by to nikdo nečekal. Těžko to asi za náhody považovat. Ano. Já osobně díky tomu, že v podstatě už přes 20 let napůl žiju v Jižní Americe, tak můžu komentovat třeba víc tu Jižní Ameriku, tu situaci tam, kde hoří teď prales v Brazílii, ale není to jen Brazílie, je to i teď už Kolumbie a je to taky Bolívie. Takže nejhorší ta situace je samozřejmě v Brazílii. Jo, to jsou šílený požáry a odhaduje se, že teda Brazílii je teď přes 80 tisíc ohnisek těch požárů, což je šílený číslo. A tam to jako fakt náhoda není, no, protože mám tam jako svoje lidi, prostě informátory, přátelé, kteří nějakým způsobem se tam pohybují a vidí trošku do těch věcí, co se tam dějí. A tam vlastně přicházely signály už, dá se říct, od momentu, kdy byl zvolen prezident Bolsonaro brazilským prezidentem a docela silný metrixák s prominutím svými slovy. Jako pozoruhodný chlapík, který opravdu se rozhodl vzít v podstatě Indiánům všechno, veškerou naději, jo, vzít jim de facto je samé, jejich duši, protože prohlásil, že je třeba udělat z nich občany, že je třeba je civilizovat všechny, jo, a pěkně, ať pracují na monokulturách, sázejí tam něco a pracují prostě pro tu jakoby naši společnost, nebo spíš by se dalo říct pro ty koncerny, které si to tam skupují. A ty si určitě vybrali, viď? Já myslím, že si jo. Tak je to zvláštní situace, kdy vlastně předchozí prezident, který podle průzkumu by byl zvolen teďka prezidentem, tak ten je v kriminále. No přesně jo, tak. A Bolsonaro ustanovil do čela klíčových organizací v Brazílii, který dřív měli pečovat o Indiány, ustanovil de facto, no, můžeme říct bez přehánění, lidi, kteří přestoupili v minulosti zákon, jo, mohli bychom snad říct kriminální živly, a ty teď řídí třeba FUNAI, jo, společnost, která vlastně má chránit organizaci na ochranu Indiánů, tak řídí člověk, který v minulosti překračoval zákon a byl obviňován vlastně z přestupování zákona v tom smyslu, že šel proti těm Indiánům velice brutálními způsoby. A další věci, a v podstatě dneska už ta ochrana Indiánů tam ani není pod FUNAI, teďka je to, myslím, pod ministerstvem zemědělství. A všude prostě na těch klíčových postech, nebudu teď jmenovat, že jo, konkrétní ty lidi, ale tam jsou umístěni lidi, kteří v minulosti měli problém se zákonem v tom smyslu, že nechali vypalovat prales, že nechali jako těžit minerály, zlato nebo jiné věci na indiánských územích, že likvidovali ekologii v Brazílii, tak teďka ti lidi tam v podstatě jsou strategicky rozmístění do těch pozic, kdy mohou de facto tam všechno řídit, co se týká teda
ekologie, co se týká stavu přírody v Brazílii a co se týká Indiánů. No a prezident Bolsonaro prohlásil, že amazonský prales jako není třeba nějak chránit, že jo, že prostě je třeba tu plochu, kde teďka teda ještě je ten prales, především využít nějak komerčně. Jo, je to děsivý, je to taková menší apokalypsa v měřítkách teda jihoamerického kontinentu. Je to poměrně apokalyptický tohleto. V podstatě to se odráží na celé planetě, no, jistě, to platí pro celou planetu. No tady je ten problém, že my si neuvědomujeme, že to, co se stane s tím amazonským pralesem, nebo někdo si to uvědomuje, ale někdo taky ne, že se odrazí na stavu celé planety. Přesně tak. Jo, já si nedávno někdo mi dal tip na nějaký video, jsem se díval na nějaký video, byl jsem otřesen, kde nějací čeští ezoterici jako tam říkali, no nechme ty Indiány, ať si to uhasejí, ty ohně. No to je napěst, že jo, prostě tohleto. Je to neuvěřitelný, že někdo něco takového vůbec může jako prohlásit. Ať si to vyřeší, že ti Indiáni to nezapálili. To se zapaluje letadly, které rozprašují napalm. Jo, a to vím od lidí, kteří tam pracují na záchraně toho pralesa. Nedělo se to dřív takhle, v takovýchhle měřítkách. Jo, dřív to byl v podstatě kriminální čin, ale dneska je to jakoby už věc, za kterou nikdo nikoho nepostihuje. Dneska tam naklušou nějaký paramily, tantní oddíly nějakých jakoby horníků, ale v uniformách a se zbraněmi a vyženou prostě Indiány z jejich vesnic a zaberou jim půdu. Jo, a dřív se to taky dělo, tady ty věci, ale byly to spíš ojedinělý excesy a teď se to rozjelo jakoby legálně. Jo, je to neskutečné, samozřejmě je to v podstatě etnocida, je to zaměřeno na likvidaci kultury, nějaký indiánský kultury, tohle. A je to drancování, neskutečný drancování pralesa. Takže v tomto směru jsem přesvědčen na základě informací, které mám, konkrétně teda z té Brazílie, že to je uměle vytvořeno, vyvoláno, aby se vlastně zničil ten prales, aby se zničil ten porost, aby tam bylo možné něco těžit, nebo případně pěstovat dobytek, nebo tam vytvořit nějaký monokultury, které ovšem vydrží 2-3 roky a pak tam ta slaboučká vrstva, která tam je, té úrodné země, tak se smije a už tam vlastně ani ta monokultura nebude. Jo? Už se to de facto, bude z toho zničený území, bude tam nějaká, v nejlepším případě nějaká savana druhotná, nějaký sekundární porost, který bude velice chudý druhově, kde ta biodiverzita klesne jako řádově takovým způsobem jako nepředstavitelným, že zbyde tam pár nějakých odolných druhů. Bude to nějaká něco na způsob takový jakoby savany. Jo, ale problém je v tom, že už teď tam vysychají řeky, jo, v Brazílii. Už teď díky deforestaci, díky likvidaci toho pralesa vysychají řeky. Takže je to problém nás všech, jako opravdu v tomto směru bych i chtěl apelovat na všechny, i na všechny diváky teď naše, že to je opravdu problém nás všech. My bychom měli dosáhnout nějakého planetárního vědomí, kdy nemůžeme říkat, tady jsme my, tady jsou oni, jo, tady jsme my před kopcem, tady jsou oni za kopcem, ty ať si tam vyřeší, že tam hoří. A to za kopcem, to je na té druhé straně planety a to je opravdu jako za malým kopečkem. Jo, tady je jediná planeta a pokud si to někdo neuvědomuje, tak prostě nemá co dělat ve 21. století. Jo. Peťo, a jak ty si to vysvětluješ, jak je vůbec možný, že se to děje teda paralelně na všech kontinentech a kam to zlo míří, nebo co vlastně, čeho chce dosáhnout? Já v tomto směru takhle, já usiluju o maximální střízlivost a jako, protože já působím dlouho, minimálně teda, že o těch 20 let v té Jižní Americe, tak se můžu vyjadřovat bezprostředně, bez nějakých spekulací k tomu, co se děje tam.
Mám informace z Ruska. Jo, mám informace o tom, že i na Sibiři ty požáry, které tam propukly, že některé z nich vypadá ten vznik těch požárů velice podezřele, jo? Že mohou mít taky umělý zdroj. Jo? I když samozřejmě, že v tady těch oblastech, jako je tajga nebo jako je les v Kanadě, se i v minulosti stávalo, že tam propukaly požáry a sám jsem toho byl svědkem kdysi v době raného mládí, jo, že třeba na té Sibiři jsem byl svědkem požáru, když uhodil třeba blesk, ale každopádně ten rozsah těch požárů nebyl nikdy takový jako teď. Ano. Jo, teďka ty plochy jsou podezřele jako veliký. A ve stejnou dobu. Je to zvláštní načasování. Jo, mohli bychom buď to mluvit o nějaký ďábelské synchronicitě, anebo teda o tom, že skutečně, kdybychom teda chtěli jít do nějaký deep konspirace, že je tady nějaký společný činitel, nebo že tady je nějaký společný nějaký zdroj, nebo nějaký ďábelský záměr. Přesně. Já bych, přiznám se, nechtěl teď až tady v té situaci, možná tady v tom rozhovoru chodit takhle daleko, ale protože je tady důležitý získávat data, získávat informace, analyzovat je. Ta situace je podivná, je zvláštní, že současně nám hoří veliký plochy v Africe, současně veliký plochy teda v Jižní Americe. Dokonce ty požáry jsou hlášeny i z Grónska a tady z těch oblastí. Jo. Právě. Takže samozřejmě je to podezřelý, je to zvláštní. Ve stejnou dobu a zrovna v období, kdy nejsou zase tak velký sucha. Ano. Já bych možná teď jako trochu přeskočil ten mezičlánek, že s tím, že zatím možná jako někdo stojí nebo něco stojí negativního, ale šel jako k tomu, proč ten vesmír to dopouští. Ano. Jo? A já si myslím, ale to je čistě jenom můj názor nebo můj pocit, že vesmír považuji za interaktivní, inteligentní systém, jakýsi megaorganismus. A pokud to ten vesmír dopouští, že ve stejné chvíli na nějaké planetě tady k tomu dochází, že de facto hoří teda nějaký kus té planety, povrchu planety na několika místech současně, takže to může znamenat taky to, že ten vesmír chce obyvatele té planety, teda dominantní druh, což je v současné době člověk, třeba i trochu popostrčit k tomu planetárnímu vědomí, jo? K tomu dosažení toho planetárního vědomí, kdy skutečně bychom měli se aspoň pokusit přestat být malými dětmi, jo? Kde každý se hraje na svém písečku a kdy my tady se nacházíme v nějakých separovaných bublinách kulturních a řekněme, že i ekonomických bublinách a když nejsme ochotni nějak hlouběji kooperovat. Podle mě my dosahujeme nějakého bodu, někdo tomu říká jako sociální singularita, jo? Kdy vlastně my dosahujeme bodu, kdy můžeme tu planetu úplně zlikvidovat. A myslím si, že se blížíme k tomu bodu, kdy si zlikvidujeme zdroje vody, potravy a tak dále. Ale zároveň se blížíme k bodu, kdy můžeme tu společnost nějakým zajímavým způsobem hluboce transformovat. A samozřejmě to souvisí i s hlubokou transformací jedinců jako takových. A můžeme dosáhnout stavu, kdy v podstatě to lidstvo se nějak jakoby zachrání de facto, jo? Kdy prostě nabere nějaký kurz vývoje, kdy začne fungovat nějakým rozumným způsobem. Jo? Já si myslím, že ne, to téměř všichni cítíme a vidíme stejně, že je to takový bod zlomu. Ano, přesně tak, bod zlomu. Ty rány jsou čím dál větší, abychom se probrali. Nicméně je mi teda líto těch nevinných, no, čili domorodců, zvířat, přírody, kteří jsou na té druhé straně a kteří to už dávno vědí. Bohužel. Proč to neodnáší ty, kterých se to týká? Ano.
No, tak všeho do času si myslím, ale pokud necháme zlikvidovat teď amazonský prales a necháme zlikvidovat, a nejen ten amazonský prales, tady je kritická situace, co se týká stavu oceánů, stavu moří. Jo, je kritická situace, co se týká zamoření životního prostředí, ano. A to všude, ano. Samozřejmě i v Evropě, jedy. Ta situace je velmi kritická a pokud se to nezmění, tak to odnesou všichni. Jo, jenom tato věc, když bych teďka jenom operoval s tím, že se zlikviduje ten amazonský prales, tak jsem přesvědčen, že to se dotkne každého člověka, jak v Jižní Americe, tak v Česku. Jo, to se dotkne úplně každého člověka tady na té planetě, tak či onak. Když už ne jinak, ale určitě teda se to dotkne mnoha způsoby každého, tak třeba tím, že nebudou prostředky, že jo, z Jižní Ameriky, které můžou vyléčit AIDS, rakovinu, já nevím, diabetes typu 2, nebo nějaké neurodegenerativní onemocnění mozku a tak dále, že prostě o to přijdeme jednou provždy. Prostě to nebude, protože ty zdroje, ze kterých lze tady ty svým způsobem zázračné léky získávat, tak prostě zaniknou. Tak to se rozhodně dotkne teda každého člověka, třeba s cukrovkou, každého člověka s rakovinou, každého člověka s roztroušenou sklerózou. Takže je to o nás. My tady máme obrovskou lékárnu, která roste, která má kořeny, která má listy, která provádí fotosyntézu, jo? A je to v podstatě lékárna, ze který můžeme čerpat a můžeme o ní přijít. Takže minimálně takhle teda se to dotkne každého člověka na této planetě. Ale jsem přesvědčen, že to způsobí takový klimatický změny tohleto, že se to dotkne lidí i v Česku mnoha jinými způsoby. Jen je mi líto, že ten silný a velmi bolestivý experiment bude stát nejenom život mnoha zvířat, které tam žijí, ale než znova vyroste takovýhle les, tak úplně další stovky let. Tisíce let spíš. Tisíce let. Než se to obnoví. A to je hodně drahá zkušenost. Určitě. Pro lidstvo. Určitě. Tak pokud se na to díváme z nějakého všekosmického nebo multikosmického, dokonce multidimenzionálního pohledu, tak si můžeme říct, no tak Země je jedna z bilionů planet, na kterých se vyvíjí život a v podstatě pokud tady člověk není schopen pochopit některé zásadní věci, tak jakoby musí v té interakci se mu to nějak vrátit, jo, interaktivně. Ale z toho hlediska téhleté planety, jo, že v této chvíli teda nemáme nějakou jinou k dispozici, tak samozřejmě je to věc tragická. Je. No, nicméně snažíme se, aspoň my se snažíme o to společně se spojit a prosby, vysílat prosby nahoru, aby se lidi probudili, aby tam pršelo. Čili děláš meditace, děláme meditace. No, děláme. My jsme nahráli meditaci. Já jsem si nechal v podstatě projektovat jakoby z hůry meditaci. Teď, když jsme pracovali v Chorvatsku, je velice zajímavý, že jsou síly, které opravdu se zjevně jakoby bojí těch meditací. Jo? Že asi ono tady, samozřejmě, že tady se dostáváme na takovou rovinu určitých teorií, ale je pravděpodobné, že ta planeta je jakoby obklopena nějakým informačním polem. Jo? Je to věc, kterou se zabývá dneska i řada renomovaných vědců. A ta planeta zřejmě je jakoby opásaná, obklopená určitými poli. Ta pole vlastně vytváříme i my na různých hladinách svojí aktivity na podvědomých úrovních, na vědomých úrovních. A určitě existuje i nějaká energie, která mohli bychom ji nazvat energie zla, jo, která taky je produkována lidmi a je to nějaký kolektivní pole a možná, že je schopná se nějakým způsobem i personalizovat, personifikovat, ale
Každopádně je velice zajímavý, že když jsme třeba se rozhodli tady tu meditaci udělat, tak se mi třeba stalo to, že v Chorvatsku ke mně přišla nějaká paní, taková nenápadná účastnice, a že mi tam nese nějaký ovoce nebo něco. Já to moc nemám rád, když mi tam lidi strkají nějaké jídlo, ale prostě nechtěl jsem jí urazit, tak jsem jí říkal, tak to tady položte. A najednou ta paní jako vší silou mě jako praštila pěstí, jako do hrudi, jo, ale vší silou. A jako to zadunělo, to bylo slyšet v celém tom sále, tam lidi se lekli, co tam byli. A já jsem se jí jako ptal, jako, jak, proč mě jako mlátíte, jestli to má nějaký hlubší význam mě tady mlátit. A ona vůbec nevěděla, jako, že se to stalo. Říká, to nebyla moje energie. Nějaká síla přes ní. Takže, ale to jako to jsou takové věci jako z nějakých béčkových exorcistických filmů nebo z nějakých duchařských filmů. Ale je zajímavý, že takhle, když to vytrhnu z kontextu, tak to působí, no byl tam nějaký magor prostě, nějaká ženská prostě jí hráblo, ale ale tu noc, než se to stalo pár hodin předtím, tak právě to bylo poté, co jsem se rozhodl tady tu meditaci si nechat projektovat, poslat přímo z hora, jo, a z určitých velice vysokých hladin, vysokých, řekněme, polí, taky nějakých informačních polí, které taky tu zemi, že jo, nějak uchopujou a chrání, řekněme, nebo prostupujou tou planetou. A tak právě mě kontaktovala jako ta druhá strana, jo, jako ty bad guys, nebo prostě ty astrální, jako ty špatný spiriti. A říkali mi, no, tak jako čekej úder. Nejdřív jak, dostaneš ovoce a pak ránu. Takže a pak jsme teda tu meditaci si nechali stáhnout, jako jsem si ji nechal stáhnout, že jo, a lidi ji používají a zpětná vazba je teda úžasná. To je taková jako taková kristovská meditace, protože tam prostě já podotýkám, já nevymýšlím texty tady těch meditací, těchto meditací, jo, tady toho typu, to je channeling, to je prostě stažený, jo, to je a šlo to z velice vysokých zdrojů a právě je tam jako použita i ta energie toho Krista, kterou považuji za velice, velice silnou. A aby se zvládly ty požáry. No a pak ještě to mělo ten dozvuk, teda další, jako ta protistrana, jako zase, když opustím tělo, tak někdy prostě s nima se dostanu do kontaktu. Tak jako, že to neskončilo a pak ještě teda tam nějakým způsobem to pocítili členové jedné té chorvatské skupiny, že ještě nějak nám tam nějakou nezbytnost jako na nás vymysleli, ale prostě, jo, ale každopádně chci tím říct, že patrně existují teda oblasti v tom astrálu, kde jsou ty bytosti nebo ty formy života nadšený tím, že jako tady část planety hoří. Jo. No tomu věřím. No, že lidi přijdou třeba o zdroje potravy, ano, a o zdroje vody. Jistě. A bohužel tohle to je pro nás... Žijou z těch energií, přesně tak. Tohle je prostě pro nás ještě nezmapovaná oblast pro současnou vědu. A spousta lidí to samozřejmě považuje za bláboli, ale ve skutečnosti jako my, co umíme opustit fyzické tělo, tak jako víme, jak se jisté věci mají. A každopádně je třeba brát v potaz to, že tady ty síly zřejmě můžou taky působit různé věci negativní tady na té planetě a můžou vyvolávat třeba války a můžou způsobovat třeba přes nějaký lidský nosiče, třeba prezident Bolsonaro nebo nějaká jiná taková lidozbraň toho pole, takový lidský nástroj, lidská figurka, tak můžou používat tyhle ty figurky k realizaci svých záměrů
ta pole tady zjevně jsou, jo? Prostupují námi, je to mnohavrstevnatá realita, ta astrální realita. A jsou tu třeba ta kristovská, dejme tomu pole, jsou tu pole velice čisté energie. A teď je jedno, jestli my jsme vygenerovali ty pole, to už je jedno dneska, jo? Jestli je to náš výtvor v podstatě, ale ta pole tady jsou. A jestli ty bytosti, které obývají ta pole, jsou nějaký virtuální bytosti a jsou to naše virtuální výtvory, anebo jestli jsou to jako na nás, no teďka mohou to být už na nás nezávisle existující entity, protože vezmeme si třeba v Tibetu to, čemu se říká tulpa, jo, uměle vytvořená bytost, něco jako astrální robot, tak nemusí to být čistě jenom jako bytostní nějaký jednotky, nemusí to být bytosti, mohou to být pole, nemusí to být vždycky bytosti, ale je to zřejmě něco, co my jsme za tisíciletí vytvořili svojí mentální aktivitou, jeho psychickou, emocionální aktivitou na úrovni jak vědomí, tak podvědomí, nemusíme o tom vůbec vědět, ale ta pole dneska tou planetou prostupují a máme tady velice těžká pole, sestávající z něčeho, čemu můžeme říkat pracovně, prostě velmi těžká energie, jo? Ale ta energie myslí, ta energie je schopná konat, je schopná na nás působit a jsou tu pole teda velice čistá. Takže jo, i zřejmě i tohleto jsou určitý faktory ve hře. A když někdo dělá třeba tady ty meditace, proto v těch meditacích je nutný si vytvářet ochranu, tak by měl mít taky nějakou ochranu. A i tady v té meditaci na uhašení těch požárů je do toho zakomponovaná velice silná ochrana těch lidí, kterou si jako by měli vytvořit každý, protože zjevně ta odpověď přichází. Jo? Zjevně prostě, když vlastně na téhleté planetě se něco jakoby začíná dít k dobrému, tak prostě jsou tady síly, kterým se to nelíbí. No. A ty síly začnou nějakým způsobem působit. Já myslím, že si máš docela bohatý zkušenosti. No, víš? Tak mám. No. Co je ale zase na druhou stranu, ta protiváha tady je, že lidi to burcuje, něco s tím udělat, nejenom, že teda prosit za zastavení těch požárů, ale je tady obrovská ochota sázet stromy a těch aktivit, no, aby si vysázeli stromy, je čím dál víc a my se no, taky tak přidáváme. Jistě, ale tady já myslím, že prostě je třeba ty věci nějakým způsobem na můj vkus teda hlouběji promýšlet, jenom třeba v tomto směru, jako jaký stromy sázet, kde, ano, kdy a ano. Jak, jo? Protože lze obnovovat ekosystémy, je to skvělá myšlenka, ale podle mě tady ty věci by měly se koordinovat na základě nějakých jako na nějakých hlubších znalostí. Určitě. Jo, jak to prostě provádět. A určitě lidi se probouzejí a nějakým způsobem spolu komunikují. Dneska civilizace je prostě úplně jinde než před několika lety. Je to dáno mnoha věcmi, je to dáno tím, že lidi mohou spolu komunikovat. Je to dáno formami komunikace, jo? Novými formami komunikace. Máme tady internet. Když si představíš, že třeba v České republice, já nevím, kolik tady je teď obyvatel, přibližně no, nějak asi 10 milionů, 600 tisíc nebo takhle. A třeba Facebook tady užívá už nějakých 5 milionů lidí, jo? Nebo to je nepředstavitelný, jo, prostě, tak na planetě, jenom teď příklad, třeba ten Facebook užívají, no, teďka už možná 3 miliardy lidí. A prostě to je obrovské množství lidí, kteří jsou propojeni jiným způsobem, než mohli být propojeni dřív, naprosto jiným způsobem. Že vzniká skutečně jakoby síť těch lidí, transkulturní, transkontinentální. A v tomhletom já vidím obrovskou naději, protože to lidstvo opravdu, jak já to cítím, vnímám, ale i skrze logické dedukce se k tomu dá podle mě dojít celkem snadno. Pokud nedosáhne opravdu té planetární úrovně vědomí, tak moc šancí nemá na přežití. Podle mě ne. Protože ta roztříštěnost je zhoubná. Jo? A
Lidi si neuvědomují, nakolik ta situace je kritická, ve které se vlastně tady ta planeta a lidstvo ocitly v současné době. Lidi se musí naučit nějakým způsobem kooperovat a musí prostě se dostat na nějakou jinou úroveň chápání a vůbec definování sebe sama, vůbec nějakým způsobem jinak definovat sebe sama, svoji svobodu, jo, svoje určení a tak dále. A podle mě právě tohleto, co se teď děje, tak to je z toho vesmíru takový jako ještě možná relativně jemný stimul, tak už byste mohli trošku dospět. Jo? Už si přestaňte hrát s těma kyblíčkama, lopatičkama na tom písku a už prostě to už je třeba jít dál. Víš? A já si myslím, že rok 2020 nás o tom přesvědčí. Ano. A je to tak... Tady ty dva roky jsou ano. podle mě hodně klíčový. Já bych řekl 20, ještě 21. Ano. Jsou velmi klíčové roky. A možná, že to je právě to období té jakýsi sociální singularity. Jo? Že tohle je právě to období především 2021. Jo? To je prostě magický rok, magický číslo. Buď a nebo. Protože tady může dojít ke změnám a k těm změnám skutečně může dojít. A to tím myslím celkově změny společenský na úrovni změn, já nevím, třeba i volebních systémů, jo, který umožní to, aby, nechci ani říkat do čela, jo, lidských mas, ale prostě, aby byli vybíráni lidi, kteří můžou prezentovat ty lidi a zpětně potom řešit jejich problémy, nebo řešit problémy, koordinovat řešení těch problémů. Ty problémy musí řešit v podstatě odborníci vždycky, jinak to jde do háje všechno, to nemůžou řešit lidi, kteří nemají odpovídající zkušenosti a vzdělání, tak aby se dostávali teda symbolicky řečeno do čela teda těch mas lidi, kteří se tam mají dostat a ne blázni, jako když dneska se rozhlídneš tady po té planetě, tak v podstatě ti současní jako zvolení, bohužel jako demokraticky takzvaně zvolení vůdci, to je přehlídka v podstatě bláznů, to je panoptikum, bohužel je to tak. A to jsou sociopati de facto, kteří se dostávají jakoby, a navíc ještě k moci. Jo? Protože ten systém je nastavený bohužel tak, že ten sociopat, který se dostane, to už je jedno, kde to je, nebudu jmenovat země a přímo ty sociopaty. Tak u nás by si našlo taky. Rozhodně. Tak prostě jako navíc, tak u nás tady řekněme ještě není naštěstí možný zavést nějakou otevřenou diktaturu. Jo? Tak ono de facto plíživě je možný zavádět diktaturu kdekoliv, ale jako není to tak snadný. Jo? Není to tak snadný jako v mnoha dalších zemích v současné době, ale uvědomme si, že opravdu teď na celé této planetě de facto se dá říct, že prochází i společnosti v tomhletom směru těžkou krizí. Protože najednou se zjistilo, že ta takzvaná demokracie nemá moc nějakých ochranných systémů proti tady těm sociopatům. Že v podstatě mohou být demokraticky zvoleni, a to byl Hitler taky, že jo, demokraticky zvolen, na to my zapomínáme, tady na ty věci. A komouši se u nás dostali v roce 1948 taky i demokratickou cestou, jo, prostě v podstatě byli zvoleni demokraticky. Jo, je to fakt, že jako a teď jak ta společnost, jaký si vytvoří ochranný mechanismy, jo, aby vlastně jsme si nezvolili diktaturu, jo, aby nedošlo k té transformaci v tu diktaturu. Navíc dneska technologie, které jsou hodně pokročilé, ať už je to umělá inteligence, nebo jsou to prostě technologie, které jsou dneska k dispozici, tak zase nahrávají, řekněme, těm autoritativním vládám k tomu, aby mohli velice dobře kontrolovat své obyvatelstvo. Jo? Prostě jsou země, zase nechci jmenovat, na té planetě, kde už se to dostává do takových temných futuristických vizí. Ta kontrola obyvatelstva skrze mobily, obyčejné mobily,
a tak dále. Jo. Jsou zaváděny různé bodové systémy pro obyvatele. To jsou všechno věci, když se to zavede v jedné zemi, napřed se nám to zdá absurdní, jo, ale pak to může v nějaký soft formě se zavést v jiný zemi a tak dále. Takže každopádně bychom měli najít nějaký mechanismy kontroly tady toho, jo, a ono to je poměrně těžký ve skutečnosti. Já si myslím, že velkým prostředkem by bylo vědomí člověka. Přesně probuzený tak. Člověk, který to vidí a vnímá. Přesně tak. Lidi musí být vědomí a musí být informovaní, protože de facto neinformovaný člověk nemůže být svobodný. Jo, prostě nemůže. A slepý nemůže. Člověk, že? Přesně tak. Pokud ten člověk není informovaný, pokud nemá dostatek informací a pokud vlastně i ty informace nedokáže nějakým způsobem kvalitně zpracovávat, pokud mu nedostatečně funguje mozek, řekněme, jo, protože je otrávený třeba, protože to prostředí je plný jedů, tak potom těžko můžeme mluvit o nějaký svobodě toho jedince, protože on ani neví, i kdyby měl možnost cokoliv, on neví, jak se rozhodnout. On v podstatě nemá k dispozici dostatek dat, aby se rozhodl, jestli zvolí třeba tady to nebo tady to, jo? Když před něj mu nabídneš nějaké dvě možnosti nebo více možností, tak nemá dostatek dat, dostatek informací, aby se takzvaně správně rozhodl. Takže je to samozřejmě o informovanosti lidí a je to o zdraví lidí. Tohle to podle mě je strašně opomíjená věc, ale je klíčová. Je to alfa, omega. Lidský mozky musí být zdravý a musí být ve stavu, kde jsou schopný myslet. Jo? Protože aby ten duch, řekněme, ten nekonečný duch se mohl skrze ten mozek projevit, tak ty neurony musí dobře fungovat. Ta neuronální síť musí prostě dobře fungovat. A pokud tady budeme mít na jedné straně miliardy nemocných lidí, kterým špatně fungují mozky, kteří jsou pomalí, kteří v podstatě jsou i vychováváni svým způsobem, to může být vychováváno skrze mnoha způsoby, jo? Prostě skrze to, kam ta společnost jakoby teče, jako řeka, k jednoduchému myšlení, k jednoduché zábavě, k zábavě, která ty lidi nerozvíjí. Jo? Kdy ty lidi jsou skrze, v podstatě už dneska skrze umělou inteligenci uzavíráni do nějakých sociálních bublin, ta společnost se atomizuje víc a víc. I skrze obyčejný dneska už skrze Facebook a já nevím, Twitter a Google a prostě tam už tam funguje ta umělá inteligence, která těm lidem v podstatě vyhledává to, co oni jakoby chtějí a tím se víc a víc ty lidi v podstatě upevňují v nějakým jejich omezeným pohledu na realitu a už se vytváří nějaká sociální bublina, už se společnost atomizuje a dochází i k radikalizaci, že jo, těch skupin určitých v tomto směru, protože jsou krmení informacemi, kterou jim ta umělá inteligence v podstatě najde, jo, kterou oni chtějí de facto a tím se víc a víc přesvědčují v tom, že ten jejich názor je ten jediný správný a ty skupiny v podstatě jsou i svým způsobem pak postavený navzájem proti sobě, ale každopádně jo, vzniká, a teďka to je tady na jedné straně, taková ta masa lidí, která je v podstatě neutralizovaná i do určitý míry tím, že třeba se tam nerozvíjí nějaký kritický myšlení, že ty lidi nejsou schopní nějakého dialogu, nevytvářejí nějaký platformy, na kterých by mohli rozumně komunikovat, kde v podstatě jeden extrém, proti němu stojí druhý extrém, jo, a teď tady máš umělou inteligenci na druhé straně, která je chladná, která je dokonalá a která může v podstatě to všechno řídit, jo, a velice snadno de facto, velice snadno, dokonce tak, že ty lidi si to příliš nebudou uvědomovat a ta umělá inteligence sama o sobě by byla celkem, řekněme, neškodná, ale ta umělá inteligence zase může být zneužita člověkem, jo, někým, k jeho, to může být třeba, jo, nějaká určitá skupina lidí,
může to být nějaký druh autoritativní vlády nebo cokoliv, jak to známe zase, říkám například určitých zemí na té planetě. A teď je situace taková, že dneska už ta umělá inteligence je tak dokonalá, ona ještě není zdaleka tak dokonalá, jak bude třeba za 10 let, ale už dneska je poměrně dokonalá na to, aby byla schopná sbírat data, procesovat je prostě a v podstatě pak zase nějakým způsobem produkovat data, který minimálně ti můžou umožnit tu společnost opravdu řídit. Takže ty lidi se z nich stanou takový nesvéprávný, de facto velký děti. Jo? Takže podle mě tady je nejdůležitější věc začít u člověka jako u jedince, což je to nejtěžší, ale co jiného. A já si často jako trávím celý hodiny tím, že uvažuji o tom, jako co tady dělat, aby se vůbec něco tady pohnulo, jak jakoby takzvaně pomoct těm lidem, že co tady jiného dělat, že jo, tak jako prostě na té planetě. No a stejně nakonec se vždycky jako vracím k tomu, že je třeba pracovat s jedincem a že je třeba rozvíjet intelekt toho jedince a je třeba, aby ty lidi měli zdravý funkční těla. Vypadá to jako jo, že to není tak moc, to není tak bombasticky duchovní, já nevím jaký, jo, prostě, ale podle mě je to naprostý základ. Aby ty lidi měli zdravý duch, je tak, ve zdravém těle zdravý duch, prostě ty lidi se musí detoxikovat, protože těch jedů opravdu v tom prostředí je hrozně moc. Který z jedů pro ano. lidi je tak jako nejnebezpečnější, nebo ono jich samozřejmě víc, ale který ty vnímáš jako nejnebezpečnější pro lidi, pro lidstvo? No, to bychom tady byli dlouho, kdybychom nakousli tohle téma. Já vím, že máš mentální, teď fyzický. Co se týče těch fyzických, já bych všechny odkázal na práce docentky Strunecký z naší Alma Mater Přírodní fakulty. Já se ještě pamatuju, jak jsem udělal zkoušky. A jako, jo, už tehdy mi byla velmi sympatická, protože mě nechala párkrát prolézt odřenýma ušima, když jsem prostě se na to vykašlal třeba na něco. Ne, to je jako skvělý člověk. A myslím si, že dostatečně jako udělala obrovskou práci v tomto směru. Takže přečtěte si všichni Dobu jedovou. Jo? No, no. Docentka Strunecká, já si myslím, že to je taková základní literatura. Ano. A tady je hlavně dobrý podle mě to, aby lidi věděli, že těch jedů se můžou zbavit. Takže prostě prosím, jako detoxikujte se. Jo? Jsou prostředky, já nevím, jestli tady zrovna něco máme, ale každopádně zrovna na tu detoxikaci tady přímo jako nevidím, ale máme třeba výtažek výtažky teda z andských květin krásných na očistu, kde jako opravdu tyhle ty rostliny zabírají úžasně a člověk se prostě zbaví všech těch toxinů, vymije to ze sebe. A tohle to je strašně důležitý. Jo? Ta detoxikace, my na to klademe obrovský důraz. Myslím, teď my, jako to není jako majestát, že bych tady, ale my jako Inka Botanika. Jo, ale jako my všichni, jako lidi z Inka Botaniky, a tak na to klademe obrovský důraz, protože právě ten detox, to je alfa omega. Protože skutečně i to je zjištěno, je to objektivní fakt, že řada chorob prostě zmizí, když se organismus v uvozovkách jen detoxikuje. Protože a někdy i velmi závažné choroby zmizí, dokonce třeba i rakoviny nebo jiné velmi závažné choroby mohou zmizet, když jednoduše ten organismus se, jak říkám, v vozovkách jen detoxikuje, protože to není jen. Protože tím, že se ten organismus propláchne a zbaví se těch toxinů, ty toxiny se z něj vymejou, tak potom získává úplně jinou sílu na to, aby sám zlikvidoval ty choroby, protože naše tělo má obrovskou inteligenci. Jo? To je obrovský inteligentní systém, geniální systém, miliard buněk propojených, to jsou vlastně malí tvorečkové, jo, takový zvířátka, který
kooperujou a to tělo má obrovskou inteligenci a ono je schopné zvládnout většinu chorob samo, jo, bez nějakých dalších medikamentů a další léčby, ale, a tady je právě to ale, potřebuje k tomu mít dostatečné rezervy, potřebuje k tomu mít jakoby dostatečnou sílu. A tu sílu nemá, tu sílu ztrácí, pokud v tom těle jsou toxiny nebo paraziti nějaký, anebo obojí. Ano, to je často propojený. Jo, že když to tělo zase podléhá těm toxinům, je oslabený toxiny, tak má i slabý imunitní systém a do toho těla se pak snadno dostanou různé typy patogenů a ty parazitů, že jo, a ty se v tom těle namnoží. Takže to jde ruku v ruce. No a v podstatě to oslabené tělo se už pak těm nemocem neubrání. A navíc, když se do toho těla dostanou toxiny, řekněme určité toxiny, řada toxinů ve vyšších dávkách, tak přestává nám dobře fungovat nervový systém, i teda centrální nervový systém, teda mozek. A člověku to začne jakoby hůř myslet. Jo? Takových jedů je spousta, který takhle zákeřně fungují. Že člověk začne jakoby hůř myslet a v podstatě jakoby je unavený myslet, jakoby líný de facto myslet, ale je to dáno právě tím, že ten nervový systém je vlastně intoxikovaný, jo, že je zasažený těmi jedy. Takže herkampury nebo manajupa, to jsou úžasné věci. My teď děláme jako tinktury, mm-hmm. Především jako tinktury, je to nejjednodušší. A my teď děláme, ty tinktury jsou opravdu ze všeho nejúčinnější a my teď děláme spoustu samostatných taky tinktur. Já si teď nakapu tady Hergon Sača, protože už jsem trošičku unavený. Jsem prostě včera byl na nějaký konferenci mezinárodní, velice dobrý, ale jsem jako už trošku jsem nespal teda dost, takže se omlouvám ale divákům, ale tady Hergon Sača vždycky je věc, která opravdu jako nejenže zvedne náladu, ale je to tonikum, jo? Jako tonizuje, indiáni si ten hergon berou do džungle na dlouhý pochody, když jdou třeba na lov. A to je taková hlíza, to je ta rostlina, jako drakontium se jí říká, je to, někdo jí zná zmijovec, jako dekorativní rostlinu. Není tak známá, jo? Ale prostě zmijovec, někdo třeba bude vědět, drakontium, dračí rostlina, drakontium. A ona nádherně stimuluje mozek a organismus a kromě toho teda třeba taky léčí AIDS, jo, likviduje HIV viry a vůbec, to znamená i třeba herpes virus, když má někdo opar, likviduje i tady ty, to je taky HIV, to je jako taky retrovirus, že jako stejně jako HIV virus, tak je to taky retrovirus. Yeah. Takže likviduje i patogeny v těle. Pyropurino, jedy z těla ven. To jsou směsi tohleto, ty takový zvláštní složený názvy, to jsou směsi, kde vlastně jsou to extrakty z více rostlin, jo, propojený. Je to, a vyčistí to komplexně. Ano, přesně tak. Střeva, nejen prostě celkově celý organismus, všecko, tkáně, všecko. Dokonce některé ty rostliny a ty extrakty z nich jsou schopný de facto vyčistit i kosti, jo, jsou schopný vyčistit, opravdu dostat z těla i hluboko uložený jedy. A ono to je třeba, protože některé ty jedy jsou fakt v tom těle jakoby velmi hluboce uskladněny, jo, a můžou se pořád třeba například a pořád se mohou do toho těla de facto uvolňovat. Jo, takže ta očista, já doporučuju měsíční kůru a já osobně teda, kdyby to bylo v mý moci, tak prostě bych opravdu každému člověku určitě v Evropě doporučil nebo mu poskytl tu možnost prostě, aby měl aspoň dvakrát do roka tu detoxikační kůru, ale i jednou do roka je to skvělý a opravdu to úplně změní jakoby stav toho člověka, zdravotní stav, ale i psychický stav, jo? Což je na tom zajímavý. I ten psychický stav, protože když je to tělo detoxikovaný, tak člověk myslí jiným způsobem. Jo? Třeba nepropadá depresím. Spousta depresí je daná taky intoxikací anebo přítomností parazitů, patogenů v organismu, v mozku. Jo? Někdy lidi hledají takový prudce spirituální vysvětlení toho, proč mám depresi,
ale někdy opravdu to není nijak složitý na to odpovědět. Máš depresi, protože máš v těle tady ten nebo tady ten patogen, anebo protože máš tělo zamořené jedy. Jo, a když se to tělo vyčistí, zbaví se buď to teda těch patogenů, což třeba ten Chergon Sacha je schopný taky likvidovat patogeny, hlavně teda ty viry, i třeba plicní viry a podobně, tak prostě najednou ta deprese zmizí. Jo? Když se zlikviduje určitý patogen, tak ta deprese zmizí, ale často zmizí prostě i samozřejmě jako po té detoxikaci. Jo? To jsou prostě věci, které já osobně považuji za opravdu klíčový, že můžeme tady filozofovat, můžeme cokoliv, jo? Prostě ovšem možným, ale tady ty věci, jo, těžko jako, když se tady to nevyřeší, tak těžko se nějak dostaneme dál. Samozřejmě. Já koukám, že máš dokonce i víc výrobků na tady rozloučení s jedy, mana, pyrolo. Máme to hodně. To jsou směsi. Na plísně tady máš, taky samozřejmě důležitá taky, věc. No, jako máme toho celou řadu a vycházíme v podstatě ze starých indiánských receptur, protože ta Jižní Amerika, to je pokladnice znalostí a dokud budou zdroje tady těch rostlin, tak prostě budeme mít k dispozici tyhle ty prostředky a někdy dokonce se to dá zkombinovat třeba i s evropskými rostlinami, respektive z výtažky z těch evropských rostlin nebo z některých asijských, ale většinou používáme samostatně ty jihoamerické prostředky anebo kombinace těch jihoamerických prostředků. Jo, že právě ta planeta je jediný celek, jo, a někdy taky, ale to jsou takové ty představy, možná bych se toho tady i trošku dotkl, protože vím, že v současné době i v tom českém, ne, že bych nějak sledoval českou ezoteriku, ale tady v tom prostředí vznikají takové vlny, je to vždycky taková ta módní bublina, módní vlna, třeba teď se stalo strašně populární takový to slovanství, jo, tak já tomu říkám jako hej Slované, jo, prostě to, v podstatě jsme zase v 19. století a jo, je to pan slovanství, vždycky to byla idea naprosto z mýho pohledu primitivní a scestná, ale dneska už to je scestný na entou, když dneska mají lidi možnost nějakého přístupu k informacím. A jsou takové ty představy, no my tady máme taky byliny a to nám stačí, nestačí. Nestačí, protože šnitlík tě nevyléčí. Jo, prostě ten ti nezachrání život. Jo? Tady dovolím si říci naprosto objektivně jako biolog, ne, nemáme. Jo, protože už jenom ta biodiverzita tady na této oblasti, vůbec mluvit o nějakých Čechách, jo, prostě co to je Čechy, to je prostě nějaký maličký území tady ve střední Evropě, ale kdybychom aspoň mluvili teda o Evropě jako celku, ani tak tady ty byliny samozřejmě nemáme. Tady ta biodiverzita je nesrovnatelně nižší než třeba biodiverzita v Asii. Už v té Asii je tisícinásobně víc těch bylin, které obsahují nějaký určitý látky. Je to dáno klimatickými podmínkami, především, že tady skoro nic neroste tady v té zimě, co tady máme. Jo, prostě neroste. A ty rostliny obsahují odlišné prostředky a právě ty rostliny třeba v džungli, v Africe, v Asii, v Jižní Americe potřebují ochranu vůči bakteriím, vůči plísním a proto v sobě vytvářejí ty zázračné látky, které likvidují i v našem organismu, že až tak se od těch kytek ve skutečnosti nelišíme, jsme taky jenom z hluky buněk, jo? Tak taky likvidují vlastně patogeny. Jo? A tady v tom našem mírným zeměpisním pásmu ty rostliny to nemají zapotřebí vytvářet v sobě nějaký takový sofistikovaný biochemický procesy, na základě kterých pak jako z nich lze získávat tyhle ty látky účinný, třeba například likvidující houby, likvidující plísně, likvidující bakterie, ať už teda gram pozitivní nebo gram negativní, podle toho, na co se ta daná rostlina jako specializuje, jaký patogeny bude víc likvidovat, a i viry. Protože i v té rostlinní říši řádí viry, jo, prostě. Takže v tom tropickém prostředí máme tisíckrát a milionkrát léčivější rostliny. S tím prostě nikdo nic nenadělá a může stokrát básnit, filozofovat o tom, že my jsme soběstační, jo, prostě tady ne, nejsme. Třeba ten andský systém je úžasný, prostě to je úžasný systém. Dneska třeba tady v rámci té modní vlny
hejslovanství, že jo, třeba extremismus, normální extremismus, tak prostě a jej, tak prostě třeba jako je ta představa, no tam ty učení těch šamanů, to ať si tam oni nechají, to není nic pro nás, jo, prostě kdo jsme to my? Kdo jsme to my? Jo, kdyby pro nás jako pro blbce, to beru, jo, pro ty konkrétní lidi, kteří jsou schopni takhle spíš nechci uvažovat, spíš neuvažovat, tak to jo, ale prostě kdo jsme to my? My jsme duše. A jednou se inkarnuješ v Andách, jednou se inkarnuješ v Austrálii, jednou se inkarnuješ v Praze nebo někde. My jsme prostě duše, inkarnující se duše. A ty starobylí systémy jsou tady pro všechny. Jo, prostě jsou tu naprosto pro všechny. A jsou si velmi podobný v podstatě. No samozřejmě. Jsou si, neli totožný něčem. Ty techniky jsou velice si podobné. Prostě techniky staré jógy, třeba techniky andského systému, některé jsou identické. Prostě identické. Jsou tam jenom odlišné názvy, odlišné jakoby slova. A podle mě právě tady je důležitý dnes právě opustit tady ty nebezpečný starý vzorce, to kulturní podmínění, jo, prostě, kdy neustále nějakým způsobem se separujeme, rozdělujeme, protože když se prostě soustředíme na svoji podstatu, tak tady ty věci naprosto odpadají. Jo, absolutně odpadají. Takže další z jedů je mentální extremismus. Přesně tak, mentální extremismus. Prostě jsou síly, které nás znají poměrně dobře, myslím teď negativní síly, které velice dobře dokážou využít právě tady té naší potřeby jakéhosi tribalismu, toho kmenového myšlení, já patřím sem, ale o tom to vůbec není. Jo, dnešní doba už není o kmenovém myšlení a v podstatě státní myšlení, to je kmenové myšlení v bledě modrým. Jo, prostě to nepřežijeme. Tím jsem si zcela jist, pokud neopustíme tady ty staré paterny. Prostě musíme se naučit. Jaký se nabízí nový vzorec? Nový vzorec je to nějaká hlubší kooperace na nějaký hlubší úrovni, je to prostě to předefinování sebe sama. Jaký kosmopolitního chování? Přesně tak, přesně tak. Pokud dneska řekněme, já jsem že hovořil o tom, jak obrovský množství lidí na této planetě třeba dneska používá Facebook, nebo používá třeba Twitter, nebo tady ty věci. A tady na té bázi ty lidi se můžou propojovat. Jo? Kdy ty lidi si můžou vyměňovat informace, jsou tady překladače, jsou tady způsoby, jak ty lidi můžou prostě komunikovat úplně novým způsobem. A ty lidi by se měli by se naučit začít kooperovat prostě jinak, úplně jiným způsobem. Jo? A tady jde o to se opravdu předefinovat sebe sama. Já jsem přesvědčen, že v současné době je naprosto neúnosný, aby někdo definoval sebe sama třeba jako Rus, jako Američan, aby se definoval tady tím primitivním způsobem, tady tím prostě ubohým, nějakým starověkým způsobem, protože dneska to prostě už není možné. Jo, ty lidi by se měli definovat prostě jako minimálně, jako pozemšťané, jo, prostě vnímat tu planetu jako celek. Konečně možná, že další věc, která přijde, která ty lidi z vesmíru, to teď není nějaká věštba, jo? Ale je to z větší míry spíš nějaká logická dedukce. Pokud nepomůže lidem se sjednotit, na hluboké úrovni se sjednotit, nejen tak jako na oko, tady ta situace teď, která teď tady na té planetě je, myslím včetně těch požárů, tak to může být třeba nějaká mimozemská hrozba. Jo? Kdy ten vesmír dopustí to, že se tady bude skutečně manifestovat nějaká negativní mimozemská síla, což ty lidi asi by už mělo donutit k tomu, aby začali fungovat jako jeden celek, jako jedna planeta. Protože fungovat na tom principu jako America first, perfektní v 18. století, 19., proč ne? Jo? Když jsme rajtovali na kobylách, jo? Vzájemně jsme se nabodávali na bodáky, budiš.
Ale dneska už to prostě nejde. Žádný America first, jo? Earth first, jo? Prostě země na prvním místě. A tohle to by mělo být, jo? Dovolím si říci právě to země na prvním místě, Earth first. Prostě heslo pro každého pozemšťana. A ty lidi by měli přestat, řeknu, jako poslouchat ty svoje vlády. Měli by prostě ty lidi začít komunikovat napříč tou planetou, skrze především ty sociální sítě, dokud ty sociální sítě jsou k dispozici. Protože taky tady může dojít k tomu momentu, že už nebudou. Jsou země, kde prostě je to omezený ten přístup, anebo kde není prostě k dispozici přístup, já nevím, na Google, nebo jo. Takže dokud tady máme tady tu možnost komunikace, měli bychom toho využít a doufejme, že ji bude mít stále, že se bude stále víc dokonalovat. Ta komunikace i skrze třeba vývoj nějakých překladačů, což považuji taky za strašně důležitou věc, aby Číňan mohl prostě v reálném čase současně mluvit s kýmkoliv jiným, třeba s nějakým svahilcem nebo eskimákem, jo, nebo křovákem. A ty lidi můžou začít takhle komunikovat. A je to jedno, jestli to je Indián v pralese nebo jestli je křovák. Ty lidi můžou používat solární mobily, jo, který se jim můžou rozdávat třeba masově a i v oblastech, kde není elektřina a můžou všichni tvořit jakousi síť. Jo, interaktivní hypersíť, jo, mentální síť po celé planetě, kdy skrze sofistikovaný překladače, velice dobrý, který už dneska by mohly být k dispozici a jistě budou třeba za 5 let, za 10 určitě, tak můžou všichni komunikovat v jakýmkoliv jazyce, ale budou v podstatě komunikovat v jednom jazyce, budou si moct vyměňovat informace a samozřejmě, že další skvělý stupeň by bylo to, kdyby ty lidi měli možnost aspoň nějakým způsobem, řekněme jednoduchým, vstupovat společně do virtuální reality, kde by se mohli potkávat. Jo, kde by nezáleželo na tom, kdo je kde fyzicky, ale mohli by tam si vytvářet města, platformy pro komunikaci a ten eskimák by tam mohl komunikovat prostě s nějakým člověkem v Austrálii a tak dále. Mohli by tam komunikovat prostě ty lidi všichni a měli by takhle komunikovat. A pak už jaký státy? Státy můžou jít do háje. Jo, prostě národnosti. To může jít všechno do háje a musí to jít do háje. Protože jinak půjde do háje lidstvo a celá tahle ta planeta a veškerá ekologie. Tím jsem si 100% jist. To není jenom věc nějakých vizí, kterými přicházejí. To je věc prostě i čistě toho, každý může tady na to téma zkusit třeba každý den aspoň 10-20 minut přemýšlet. Jo, k tomu nepotřebuje nikdo žádný mimosmyslový vnímání, si myslím, aby si představil, kam může dál vést to, když tady proti sobě budou stát celky jako Čína, Spojené státy, Rusko, já nevím, arabské země. Samozřejmě je tady problém náboženství tady na té planetě, což je určitý relikt. Je to prostě nějaký společenský, kulturní, psychologický relikt. Taky prastarý. Ano. A teď co s tím? Jo, co s tím? Tady je třeba s tím prostě nějak pracovat. Protože dost dobře není možný těm miliardám lidí, kteří dneska těm náboženstvím věří, říct, víte co, vykašlete se na to, je úplná blbost. Jo, buďte přirozeně dobrý a prostě ctěte život a jeden druhýho a kooperujte, protože prostě ty lidi se budou cítit uražený, jo, že tady je vychovali, robotizovali nějakým způsobem ještě v prenatálu, už v prenatálu dítě, to embryo slyší hlas, ten fétus, když se vznáší v té plodové vodě, tak slyší hlasy, už tam se učí mluvit, už tam se do něj dostávají programy. A samozřejmě po narození a v dětství. Takže jsou oblasti, kde lidi, když je jim 5 let, tak prostě jsou dokonale robotizovaný a dokonale prostě se v tom mozku vytvoří nějaký dráhy a prostě jsou tam nějaký neuronální spoje vytvořený natvrdo, takže ten člověk dalších 40 let je prostě určitého vyznání a nikdo s tím nic neudělá. A v některých případech je ochotný jako jít a zabít někoho, kdo toho vyznání není, nebo aspoň ho hodně nemít rád. Jo? A to není možné si už tady to dovolit. Takže jak to vyřešit? No já si myslím, že lze to vyřešit poměrně kvazi jednoduše. Ty náboženství mají nějaký jádro.
Jo, to náboženství je v podstatě nějaká omáčka, nějaký balast, ale vždycky tam je nějaký jádro, když opomineme ten kulturní nános kolem toho, nějaký to žvatlání prostě, nějakých kněží, ale je tam nějaký jádro. A já si dovolím říci to, je to aspoň moje osobní zkušenost a jistě to může být zkušenost z řady jiných lidí, kteří studovali třeba náboženství a žili v různých prostředích, že když půjde muslim do toho jádra, tak najde stejný jádro jako křesťan. A stejný jádro jako hinduista, jako buddhista. Je to úplně stejný prostě. To jádro je stejný, naprosto stejný. Myslím, teď mám na mysli vždycky tu mystickou část toho náboženství, ne tu politickou samozřejmě. Čili to božské. To božské, přesně tak, ano. Tak jednoznačně, já jsem strávil poměrně dost času mezi sufi třeba, a poznal jsem taky mými přáteli, byli křesťanští mystici a jsou mými přáteli. A stýkal jsem se s lidmi z toho mysticko-křesťanského prostředí, poměrně blízce. Tak a strávil jsem nějaký čas třeba mezi jogíny, jo, prostě v Himalajích a tak dále. Mezi buddhisty samozřejmě jsem strávil hodně času, třeba v Japonsku. A jsem si naprosto jist, že kdyby v každém tom náboženství se vytvořilo jakési hnutí na očištění toho náboženství, tak ty lidi, když očistí prostě tu vrstvu toho nebezpečného balastu, tak každej, přesně tak, tak ty jacísi kvazi aktivisté, kteří se najdou v každém tom náboženství, takže vlastně najednou zjistí, aha, teď ono to je o tom samém, je toto jádro tady vlastně stejný jako toto jádro těch ostatních jakoby jiných náboženství. A kdo to spustí? No, kdo to spustí? Tak teď doufám, že třeba nás někdo slyší, že se třeba někdo najde. No tak samozřejmě, když o tom asi mluvíme... Asi ti, co jsou mimo to. No, jako, nejsou zajatý, třeba jasně, samozřejmě, tak někdo, kdo prostě, kdo třeba má rád to konkrétní náboženství a kdo je ochoten se tím zabývat, jo, tak třeba teď, když o tom mluvíme v češtině, tak to třeba nevyvolá takový ohlas planetární, ale třeba v nějakých konsekvencích ano, jo, že než kdybychom o tom teďka mluvili arabsky nebo anglicky, tak každopádně, ty lidi se najdou, ale je strašně zajímavý, že třeba někdy, když třeba k nám do Peru, že jo, přiletí nějaký lidi třeba z arabského světa, což se nám taky děje, občas prostě k tomu dochází, nebo nejen arabského, myslím, islámského světa, tak ty lidi třeba tam dostávají tady ty vize. Je třeba jako islám smyslu reformovat nebo očistit od toho výkladu různých těch imámů a tak dále, kteří na to nanesli tady všechny ty v uvozovkách pěkné věci, které se dají zneužít. Jo, protože ten politický islám, nebo chcete-li islamismus, teda, že jo, politický, když to je islamismus, takový zvláštní slovo, takový podivný novotvar, tak to je něco, co vábí dneska extremisty, stejně jako dřív je vábil třeba komunismus nebo fašismus. Že ten extremista, to je chudinka, to je prostě malá, křivá, hnusná dušička, která chce se cítit být velká. Je to vlastně dnešním jazykem, je to hejtr. Jo? Vždycky to byli nějaký hejtři. I prostě na počátku 20. století jsme tady měli spoustu hejtrů, jenom se jim říkalo jinak. A prostě ten hejtr, to je prostě někdo, kdo prostě chce se opřít o nějakou sílu a v podstatě i inklinuje jakoby k tomu negativnímu. On je tím oslněn, on je tím okouzlen, hypnotizován tou silou de facto i toho zla, tou destruktivní silou. Ta ho hypnotizuje a nechá se přitáhnout tím, protože on si řeší svoje problémy, on si řeší to, že prostě si... Komplexy, no jistě, on si řeší svoje komplexy, řeší si třeba, že si nevrzne nikde, protože mu žádná holka nedá, že jo, nebo řeší si, že nemá prachy, že řeší si tohle, řeší, jsou to prostě nějaký jeho osobní věci, ale teď se tady naskytne něco. To je jedno, co to je, jestli to je komunismus, fašismus, nebo je to militantní islamismus, jo? Nebo nějaká verze politického islámu, jo? Která prosazuje třeba zákon šaria a podobně. A ten extremista neomylným instinktem to vycítí, tam je prostě zdroj v podstatě jako zla. Jo? Prostě ten mě fascinuje ho, to je třeba jako bouřka nebo jako velká vlna v oceánu, jako síla.
jako nějaký milestone, jako nějaký vír, a teď ho to přitáhne a ten člověk se ještě víc samozřejmě radikalizuje, jo? Nebo on se zradikalizuje, on získá ten imprint, získá tu nějakou zvrácenou filozofii. A to je úplně jedno, jo? Prostě ty typy, já jsem je potkával třeba ještě v mládí, třeba ještě v Andách, že jo, tam jsme měli, nebo v Peru, v Jižní Americe jsme měli ještě v té době poměrně dost marxistů. Jo, jistě Sendero Luminoso, že jo, tady ty věci, tak to byly úplně stejný typy, jako dneska jsou třeba, jako jsou ty islamisti. Jo, to byly stejný typy, prostě stejný typy lidí, nebo konečně i dneska i takový komunismus, je to neuvěřitelný, ale najdou se ubožáci, kteří se nechají tím přitáhnout, jo. Bohužel jsou takový prostě tvorečkové, kteří jsou natolik zakomplexovaní, natolik ubohí, že se nechají tady tou ideou přitáhnout, anebo neonáckové, že to je to samý. Ale tady jde o to, že ty náboženství jsou skvělá věc, náboženství jsou perfektní věc. To jako prostě, ať je křesťanství, ať je islám, ať je buddhismus, ať je hinduismus, ale očištěný od těch nánosů. Protože když se to očistí od právě tady těch všech forem de facto populismu, jo, extremismu, populismu, to je de facto, jo, jakýsi vždycky v tom náboženství částečně, prostě to náboženství je tím nakažený za ty staletí, tisíciletí, jak asi jinak, jo, když je to lidská věc, je to lidská záležitost, byť je tam nějaký božský jádro, tak jak by se to mohlo neobalit tady tím? Jo? Jako nástroj pro manipulaci? Nástroj, přesně lidí, tak, nástroj pro manipulaci. Stačí prostě udělat nějaký hluboký rozbor, jo, toho náboženství, a jsem přesvědčen, že by se každý to náboženství očistil. Nemluvím o nějakých sektách, ty je prostě třeba rozprášit. Jo, nějaký sekty. Ale náboženství jako taková stačí očistit a mohou být velmi funkčním nástrojem, že tady jde o energii. Když ty lidi se zaměří třeba na Krista, dějou se úžasné věci. Dějou se fantastické věci. Jo, je to skutečně tak. Obraťte se ke Kristu. Takže dějí se úžasné věci. A stejně tak, když třeba ty buddhisti se někde sejdou a meditují, tam vytvoří se nějaké silné pole. Takže jo, dějí se úžasné věci, jde vždycky o tu sumu té energie, která se vygeneruje a dochází k, z mého pohledu, jak říkám, pohledu člověka, který je pořád jednonohou na astrále a takzvaně mimosmyslově vnímá, tak se dějí obrovský procesy v těch planetárních polích a to náboženství se tam může stát destruktivním prostředkem anebo prostředkem pomoci a prostředkem, protože co je toto náboženství? To je de facto nějaká součinnost lidí. Jo? To je mentální a emocionální součinnost lidí a člověk je velice silná bytost, která vyzařuje velmi silnou energii. Každý člověk je velice silný zářič. Jo? A když jsou usměrněny ty myšlenky, ty emoce, třeba pomocí určitých symbolů, pomocí čehokoliv, nějakým způsobem jsou usměrněny, tak se propojují, jejich síla se násobí a to nějakým způsobem něco dělá. A dokonce teda nejen na úrovni mysli, jo, ale i na úrovni hmoty. To může léčit, to může spoustu věcí udělat. Rozhodně. A jak se díváš na proud věku vodnáře, čili co nejméně, teď víš, o čem mluvím. To, co no, jasně. Možná u nás nejrozšířenější náboženství v úzovkách. No jo. Taková ta odlehčená ano, cesta to, ano. K těm vyšším energiím. Age of Aquario. No. No jasně, jako jo, tak já bych řekl, že je to proud, který vznikl samozřejmě v různých svých diferencovaných nějakých už potom pod proudech, ale vznikl v zásadě, řekněme, v těch 60. letech. Celá ezoterika, celý ezoterický proud vznikl ve Spojených státech někdy, řekněme, v průběhu 60. let. A teď já si myslím, že tady o tom proudu platí úplně to samé, jako o jakýmkoliv jiným proudu. V podstatě to samé, co platí o těch náboženstvích. To znamená, s jakým záměrem se k tomu proudu kdo přidá. Jako není nějaká
nějaký tajemství, nebo prostě dneska ezoterika nejen ve Spojených státech, je to hlavně biznis. Jo, co si budem povídat, je to hlavně biznis, ale samozřejmě zároveň je to i určitá forma, kdy lidi se mohou na nějakých platformách setkávat a kdy můžou zase generovat nějakou energii, kdy můžou nějakým způsobem pomoci sobě, pomoci planetě. Rozhodně ano. Jako je to to samé jako jakákoliv jiná de facto mentální a emocionální lidská aktivita. Generuje se nějaká energie. Lidi se na nějakým principu spojují. Je to otázka. Já, jak říkám, bohužel nesleduju třeba moc českou ezoterickou scénu. Třeba bych měl i z těch výzkumných důvodů. Jo, jako jsme v tom Rusku sledovali ty vznik. A to tím se zabývali přímo profesionálně, jsme sledovali vlastně to, jak vznikají tady ty rodové školy a ty komunity. A bylo to strašně zajímavé. Jo? Bylo to velice zajímavé. Stejně jako třeba v Brazílii jsem participoval na studii ayahuaskových sekt, jak prostě se vyvíjí, jo, třeba Santo Daime a jiný tady ty ayahuaskový sekty nebo náboženství. Bylo to strašně zajímavé, hlavně z hlediska toho, jak třeba psychedelika můžou ovlivňovat lidskou psychologii a jakým způsobem ty lidi tady potom fungují tady na té bázi a tak dále a jestli jsou nebezpeční, nejsou nebezpeční, jak se to může vyvíjet. Tak jako stejně tak v podstatě asi by bylo dobré sledovat třeba i tyto věci, jo? Třeba českou ezoterickou scénu. Mě, jako přiznám se, mě to zajímá jako spíš z toho hlediska té psychologie, jo? Jako spíš z toho odborného hlediska. A jsou tady různý proudy. Problém je možná v té obrovské roztříštěnosti. Jo? V té obrovské roztříštěnosti, i pojmové roztříštěnosti, v tom, že existuje spousta skupinek a dost často, to je možný samozřejmě tady ty věci třeba objasnit teda i tím trhem, jo? Tím soupeřením, že ty lidi třeba si jdou docela dost po krku, co se týká, aspoň to sleduju v určitých těch konkurenci, což je jakoby v podstatě následek toho, že ty lidi bojují v podstatě o zdroje, o finanční zdroje, protože bojují o klienty. Jo, ale takže jdou si často, aspoň jako já, co se ke mně dostávají ty informace, ať chci nebo nechci. Tak to určitě sám zažíváš. No, tak jako jenom možná zprostředkovaně nebo vzdáleně, protože já se s těma lidma z český ezoterický stén nestýkám, jako prostě nemám s nima s nikým žádnou vazbu, žádný kontakt osobní a sám se nepovažuji jako za ezoterika, opravdu ne, jo, prostě jako já jsem biolog, jsem psycholog, prostě řekněme, že se věnuju nějakému výzkumu, tady ty věci mě zcela naplňujou. A hlavně nejsem člověk víry v tom směru, že bych, já nejsem schopný v něco jako věřit, se přiznám, jako v tom směru, že bych o tom nepochyboval, jo, ale v tom směru, že já potřebuju důkazy, potřebuju si ty věci ověřovat a ani žádnou svoji teorii neberu za 100% bernou minci. Je to prostě určitá teorie, je to určitý nástin, je to model reality, ale ne sama realita. A mě třeba právě u ezoteriků jako vadí to, že vlastně oni si pletou model reality s realitou samotnou. Jo, že v podstatě nemají ten odstup od toho svýho vnímání té reality. Jsou do toho příliš ponoření. Jako řeknu to takhle, oni si nedokážou moc ze sebe dělat srandu. Jo, je to možná, že v tomto směru třeba mi taky pomohlo i ten anský výcvik, který byl teda naprosto, já bych řekl, neezoterický, že ty anský šamani taky, to nejsou jako věřící lidé, to jsou prostě lidé, kteří, to jsou zkoumající lidé, kteří ti řeknou, nevěř ničemu, co ti řeknou, ale věř tomu, co zažiješ, pokud budeš chtít tomu věřit. Oni ti to neulehčej. A tam je takovej předpoklad toho, že když se chceš dostat na nějakou další úroveň, tak musíš ztratit ten pocit té osobní důležitosti.
A to tady v tom ezoterickém světě pozoruju, že moc jako těm lidem nejde. Tam ty lidi, každý druhý je spasitel, inkarnace Krista a Pána Boha a tak dále. Jo? A každý komunikuje s tady tím archandělem. A prostě tady ty věci jsou mi bytostně cizí. Jako prostě tak to je. Tak to prostě je. Protože tam vnímám obrovskou míru nějaký nekritičnosti. Jo, obrovskou míru prostě toho, že ty lidi jsou doslova posedlí sami sebou. Jsou posedlí tím, co, jako v čem jedou a klapky na očích a nevidí napravo, nevidí nalevo. Ale jako člověk má v sobě tady tu složku. Jo, tu složku toho diferencovaného vnímání reality, toho selektivního vnímání reality, že vlastně chce věřit pouze v to, čemu věří a cítí se jako znejistěn nějakými informacemi, které to můžou nabourávat. Ale když prostě si jakoby ten výzkumník, tak naopak v podstatě to, co nabourává to, čemu kvazi věříš, protože, nebo co vnímáš jako teď nějakou teorii, se kterou teď operuješ, protože nemáš nějakou lepší na danou, tak v danou chvíli, tak tě to naopak naplňuje radostí, protože si říkáš, aha, tady to mi nabourává tu moji teorii, takže se můžu dál vyvíjet a můžu vytvořit třeba nějakou jako lepší teorii, širší, objemnější. A v tom je ten rozdíl. Jo? Takže já, ano, určitě spousta lidí tady z toho světa ezoteriky to myslí dobře. Oni o něco se snaží, ale řekl bych, že jim chybí určitý věci, ne třeba všem, ale prostě řadě těch lidí chybí jim kritické myšlení v první řadě. Jo? Analytické myšlení, srovnávací myšlení, kritické myšlení. A možná, že někde je problém i prostě nízká vzdělanost toho člověka, že prostě není ochoten, tím nemyslím jako formální vzdělání, univerzitní vzdělání, když to jako bych doporučil každému, kdo prostě se chce zabývat světem mysli, světem vědomí a je to mladý člověk, teda, tak bych doporučil spíš, než aby zabředl do nějaký uzavřený skupiny, kde prostě, já nevím, budou juchat někde na kopci a oslovovat Peruna, tak aby spíš třeba se zapsal na nějaký studia psychologie nebo psychiatrie, nebo prostě aby, protože ono není pravda, že by jako celá věda, že takhle, zase tady je ten problém, že třeba v té české ezoterice, setkávám se s tím, je ten postoj, že celá věda, tak to je klub Sisyfos. Ale to není pravda. Jo, že jako všichni věci nejsou jako nějaký magoři z klubu Sisyfos. Že to nejsou věci, to jsou extremisti. Jo? To jsou náboženský fanatici v podstatě, který věří nějakému svému bohu vulgárního materialismu, který ho uctívají na kolenou a ignorují jakákoliv fakta. A prostě, když někdo ignoruje fakta, tak to není vědec. Jo, je to prostě člověk, jsou to sektáři. Ale spousta věců takovýchhle není. A já jsem v kontaktu s celou řadou dneska skvělých vědců. A jsou to lidi ne jako z nějakých okrajových proudů v té vědě, ale řekněme z toho mainstreamu v té vědě. Jo? A jsou to lidi, kteří pracují na věcech, který jako běžný člověk třeba i z toho světa ezoteriky by se divil, jak jsou daleko ty výzkumy, jo, v některých oblastech. Takže tady jde o to, že podle mě právě chybí informovanost lidem. Chybí jim prostě informovanost a to platí i teda bohužel si myslím pro většinu lidí z toho světa, ty ezoteriky nejen v Čechách, ale kdekoliv ve Spojených státech nebo tam, kde jsou tady ty věci, kde tady ta subkultura existuje. Je spousta zemí, kde vůbec není na téhletý planetě. Jo? Ale jsou prostě země, kde tady ta subkultura je to, co si budeme povídat, taky určitá kulturní bublina. Ale kde prostě existuje, tak tady ten problém je zásadní, jo? Že spousta těch lidí nemá dostatečné informace. Jsou zábavné subkultury třeba lidí, kteří jsou fascinovaní tématem UFO. Jo, to jsou, bývají to často jako hodně ulítlí lidi, ale jako zábavní třeba, je s nima docela sranda, ale prostě ty lidi zase jsou to takový neškodný sociální bubliny, kde většinou ty lidi nejsou
moc jako ochotný třeba získávat nějaké informace, takže všechno to, co dělají, působí neskutečně diletantsky a v podstatě komicky. Jo, vzniká tam jakási nechtěná komičnost, kterou si ty lidi často třeba ani sami neuvědomují, a tím je to ještě komičtější pro toho vnějšího pozorovatele, který nepatří do té sociální bubliny, a přitom je to veliký téma. Přitom je to obrovský téma tohleto, a kdybych se sám osobně jako nedostal do velmi úzkého kontaktu s lidmi, třeba z armádních nějakých složek výzkumných, který na těch věcech pracují už desítky let, tak bych to taky opomíjel jako nějakou blázninu, nesmysl. Určitě větší materiály než jakékoliv. Nesrovnatelně. Mm-hmm. Takže já bych doporučil, no jasně, všem lidem, kteří, tak je těžký tak někoho definovat, říct, ty jsi ezoterik, jo, nebo ty jsi člověk z UFO komunity, ale prostě lidem, kteří, řekněme, se zajímají tady. Na armádu, no, jasně, tady o ty věci. Vlády. Tak ať prostě hledají informace. Ať hledají informace, ať prostě tomu věnují nějaký čas, a ať závěry třeba, ke kterým, řekněme, jako dospějí, ať si na to nechá nějaký čas. Jo? Protože můžou dospět třeba, když si najdou ještě další a další informace, k něčemu úplně jinému. Jo? Takže ano, žijeme v něčem úžasným. To bytí, jehož jsme součástí, něco fantastického, úžasného, ale to bytí je třeba studovat. To bytí je velmi interaktivní. A skrze takzvaný synchronicity s tebou začne samo komunikovat, a to bytí samo, ten, jak by řekl Indián, velký duch, ten mega spirit, který tady všechno vidí, všechno svým způsobem řídí, jo, prostě, tak on tě uslyší. Když prostě člověk to myslí vážně, jakoby bych řekl to, že chce opravdu informace, že opravdu jakoby se vymaňuje třeba z úrovně nějakých žabomyších válek mezi ezoterickýma nějakýma skupinkama a podobně, ale když opravdu chce informace, když nepodléhá v sobě jenom nějakým atavismům, já chci patřit do nějaký skupiny, já chci něco nebo někoho uctívat a podobně, ale když skutečně jakoby ukáže tomu bytí, tomu vesmíru, že mu jde o nějaký hluboký sebepoznání nebo že chce pomoct, řekněme, lidstvu, přírodě, ten vesmír mu začne pomáhat. A ten člověk skrze synchronicity se dostane tam, kam potřebuje. Jo, třeba dneska taky v té ezoterické obci české třeba vznikají ty nálady toho typu, tak prostě nejsou žádný pravý šamani, protože jsem takovýho nepotkal, no tak se na sebe podívej a odpověď se na to, proč jsi nepotkal pravýho šamana. Podobné přitahuje podobné. Jo, prostě, a čistý člověk přitáhne čistýho člověka. Takže jsou skuteční šamani, ale prostě když někdo žije na nějakým vibračním levelu nízkým, tak se nikdy s tím skutečným šamanem nepotká. Nemá prostě šanci, i kdyby žil v té Jižní Americe, jo, prostě léta. Ale ty šamani tam jsou. A navíc, když člověk dosáhne nějaký vibrační hladiny, jeho vědomí dosáhne nějaký vibrační hladiny a začne to jeho vědomí komunikovat s tím vesmírem, tak ještě k tobě přijde ten učitel, nebo ten, jak my říkáme teda nesprávně, šaman, jo, ale ten prostě ten jihoamerický mistr indiánský, a nemusí to být vůbec indián, tak k tobě přijde v takové podobě, ve které je to pro tebe nejlepší. Já třeba ve svým raném mládí jsem potkala, že z jednoho z těch mých učitelů, toho Dona Nestora, to byl univerzitní profesor. A byl to vysoký jakoby zasvěcenec v tom anském systému. Jeho žák byl doktor, to byl Indián, napůl Kečua, napůl Aymara. To byl můj další učitel. A byl to prostě doktor vystudovaný, ale byl to vysoce zasvěcený člověk v tom systému, jo, prostě na nějakým stupni Wampeka Mayok, prostě, což je vysoký stupeň. A přišli takhle ke mně a první informace, který prostě jsem získával třeba o anském systému, tak jsem získával na univerzitě v Limně. Jo, prostě jako ne někde v nějaký jeskyni v Andách, to přišlo později. Ale protože ten spirit se rozhodl mi to dát tady v té formě, abych to měl fakt jak na zlatým tácu. A to může každý, ale musí skutečně o to stát, musí o to poznání opravdu stát. Čili potřebu, jo, pro levou i pravou hemisféru. Přesně tak. Takže čistit se, já si to ještě dám Marko, protože to je... Dáváš si čištění? Do dopingu není nikdy dost.
No Marko to podporuje činnost mozku, jo, prostě chcete být chytrý, tak Marko, každý den. Prostě ráno 8 kapek, večer 8 kapek a budete chytrý. To je třeba být chytrý. A to je úžasná věc. Jinak Indiáni to používali také na mumifikaci mrtvol. Takže ještě člověk možná se nějak trošku mumifikuje k tomu po smrti, když to pravidelně bude užívat, těžko říci. Ale každopádně je to úžasná věc, říká se taky ty rostliny. Čili u nás tomu říká dobrý konzervant. Ano, ano, přesně tak. Opravdu. A je to, to je nejlepší extrakt. To se nejlíp dělá, protože tam nemusíte do toho dávat prostě žádný konzervanty. To se konzervuje samo. A to je úžasná věc, to Marko, protože to je rostlina, která roste v Andách a opravdu to jako úžasně posiluje mozek. Posiluje to prostě mozkový funkce. To je jako báječná věc. Petře, kolikrát si říkám, kdyby lidstvo vědělo nebo znalo ty informace, co má armáda, třeba jak jsme se bavili o mimozemských civilizacích a o dalších jiných entitách, o kterých třeba nemáme ani ponětí, asi bychom se hodně divili, viď? To by... Co se tady děje na planetě? To by se lidi asi opravdu divili. Oni na to mají různé přístroje. No jistě. Mají na to i svý mágy a mají na to svoje jasnovice, svoje... Ano. To s tím jsem se setkal v Peru přes doktora Choje. Jednou dojde k tomu, že uděláme tu konferenci konečně a pozveme sem aspoň pár tady těch lidí prostě ze Spojených států, třeba z Jižní Ameriky, z Brazílie, z Peru, z Ruska a to se budou lidi divit. Jednou k tomu jistě dojde, až přijde ten správný okamžik. To se budeme divit. Tak samozřejmě, že část lidí, část veřejnosti prostě si řekne, to je nějaký fake, to jsou prostě kraviny. Ale zase na druhou stranu, když to řekne jeden člověk s ověnčený tituly a druhý člověk ověnčený tituly a prostě to nejsou žádný ufomaniaci, to není žádný, ne, nebudu tě jmenovat, nikoho nechci, ale prostě nejsou to nějaký vůdci ufosekt, jo? To jsou profesoři, doktoři, tak. Jsou to lidi, kteří jsou vědci, každý z nich je vědec každým coulem. A jsou to lidi velmi skeptický, řekněme, ale v tom skutečně slova skeptický. Takže, ale ty lidi prostě se s něčím setkali, na něčem pracovali a ta mimozemská aktivita tady prostě je. Prostě tady je a co s tím, jako, že jo, jak říkám, já nejsem člověk, který by byl člověkem víry a v něco věřil slepě a teď obhajoval to, že takhle to je, ale byly mi poskytnuty důkazy, celá řada důkazů o tom, že prostě tady, ano, je tady prostě poměrně vysoká mimozemská aktivita, možná byla vždycky. Jo, možná úplně vždycky. Svým způsobem to, čemu říkáme duše, nebo naše jakási energetická nebo energeticko-informační podstata, tak je zjevně něco, co může bez problémů existovat i mimo planetu, i v otevřeném vesmíru. A svým způsobem teda bychom mohli to chápat jako naši jakousi extraterestriální složku, jo, nebo neorganickou, anorganickou část naší bytosti, energeticko-informační, nebo jak už to nazvat, důkazuje tu velmi mnoho. Jo, můžeš ovšem říkat lidem, jsou jakoby subjektivní věci, já můžu lidem říkat, já jsem opustil tělo, nedávno jsem opustil tělo na hodně dlouho, to je před pár dny, to bylo velice vtipný, protože to tělo můžeš opustit různými způsoby. A to jenom teď, co jsi na to vzpomněl, tak prostě třeba by to pobavilo diváky, ale tak jsem opustil tělo, vymístil jsem se z něj, několik hodin jsem byl mimo tělo a vzal jsem si s sebou jakoby úplně všechnu, skoro všechnu tu energii, jo? I takovou tu hrubší energii z tkání, z buněk, takže to tělo jako značně jako vychladlo, jo? Prostě zpomalil se metabolismus, srdeční tep, to vždycky tak jako proběhne. A teď jsem byl na té úrovni, jakoby v tu chvíli jsem se ocitl, jako jsou ty bludný duchové. A teďka jsem bloudil po planetě, tak letěl jsem na osvětlenou část planety, protože co tady ve tmě, tak jsem byl ve státech, chodil jsem po New Yorku, lítal spíš. A teď tam potkáváš spoustu těch ex-lidí, těch, kteří prostě už nemají tělo, ale neví, ještě se nevzpamatovali a bloudějí. Jo? A teďka, ale oni tě vidějí, ty vidíš taky, protože jsi na stejném v tu chvíli vibračním levelu. A to jsou strašně zajímavé samozřejmě zážitky.
No a po těch několika hodinách už jako v podstatě je ti to jedno, jestli se vrátíš do toho těla nebo ne, protože tam je ti líp. Jo, tam prostě se cítíš daleko líp, to tělo je těžký skafandr. Jo, opravdu je to hodně těžký, takový necelkem neforemný skafandr ve srovnání s tím... Jak u koho? No ne, tak jak u koho 90, samozřejmě. 90, 60, 90, ale to my nemáme. No jasně, ale no ne, jakýkoliv, to je jedno. Jasně, to prostě, migraci, když jasně, můžeš být supermodelka, vrátíš se do těla, to tělo ti připadá prostě jako nějaký těžký pytel, jo, prostě. Jistě, no. A jako... můžeš tady v té formě se pohybovat, většinou máš ten zbytkový obraz toho svého biologického já, ty své biologické identity, takže máš pocit, že máš tělo, ty ho v podstatě nemáš, ty jsi jenom pole energeticko-informační, ale máš pocit, že máš ruce, nohy, že máš prostě tělo. Můžeš se tam takhle pohybovat, můžeš zkusit komunikovat s lidma, kteří normálně chodí po ulicích, nikdo tě neslyší, akorát malí děti. Jako když jdeš k malému dítěti a hodně, to říkám nějaký hrozný věc, a hodně silně na něj jako zařveš jako duch, tak jako, tak jako zareaguje. A zvířátka? To samozřejmě taky. Taky, jo, některý zvířata tě okamžitě zmerčí, třeba hadi, jo, prostě ty jsou kočky. Hmm. Ale některý taky ne, ale psi se tě většinou bojí, začnou vít, jo, takhle prostě stáhnou ocas, můžeš krásně strašit čokly, když opustíš tělo. Když nemáš co dělat, když nemáš co dělat, no, sousedy bys psa. Třeba, takže, kočky jsou super, ty se toho nebojí, ty prostě, ty jako naopak, jdou klidně k tobě. Ty jsi v tom doma. No, ty jdou prostě k tobě. A malí děti, teda musíš na to dítě hodně jako zařvat, jako prostě takhle, když třeba dáš mezi tu jeho hlavičku a svoji hlavu, jak jakoby ty dlaně, který máš, nemáš, jo, prostě ty svoje astrální ruce, takhle, tak to dítě najednou začne jako reagovat a začne tě vidět. Jo, prostě začne tě fixovat, jakoby, no ty malí děti chudáci ještě tolik, že jo, ty neovládají ty oči, jim tak lítají ty očička, ale jako začne tě vidět do nějaký míry, tak třeba, a už řekněme, že ještě tak do roku a půl, tak odhaduju, že tě jsou tě schopný vidět, ty děti. No, takže takhle se bavím, když jsem jeho těla. Když takhle, ty to míváš často už xx let, že si občas odskočíš z toho fyzického skafandru. Vidíš tady nějaký rozdíly v těch bio a vůbec informačních polích, jak to bylo třeba před 20 lety, před 10 lety a teď? No, jsou tady nějaké změny? Jsou tu změny, no rozhodně. No já se vymysťuji z těla velice často. Právě. Jo, celý a život. Už dlouho, že jo? A změny tu určitě jsou. Změny tu rozhodně jsou. A jaký? No různý, no. Je to prostě, jako rozhodně ty energie se změnily kolem planety. To jako určitě ano. Třeba i barevně to lze vnímat. Nevím, jak kdo to vnímá. Já to třeba vnímám tady v tom barevném spektru, že došlo k nějakému posunu. To pole kolem planety je větší, je širší. Mm-hmm. Jo, prostě je to jiný. Větší, rychlejší? Někde, v některých úrovních rozhodně. Jo, takže došlo rozhodně ke změnám. Ono je to určitě dáno nejen lidskou aktivitou, je to dáno nějakou... Jo, já to vnímám tuhletu planetu jako součást nějakého obrovského systému. Jo, to je něco... Je to prostě obrovský systém. Tady ta planeta je součástí velikého systému. A ten systém se mění. Jo, ten organismus, ten superorganismus toho vesmíru se proměňuje. Takže je to dáno změnami ve Slunci, je to dáno změnami zřejmě někde v centru této galaxie a prostě ty změny tady jsou a rozhodně ano, ta pole jsou jiná. Je to úplně jiný než třeba před 5 lety, je to jiný než před 20 lety. Je to jiný. Přičí, rychlejší, světlejší? V něčem ano. Ale zase tady jako takový jako opozit vůči tomu, tak vznikají jako vyloženě jako zase to hodně hutný tmavý skvrny. Jo, takže ano. On se to jakoby vyvažuje. Ano. Jo, jakoby se to vyvažuje, ale v těch polích je prostě vysoká aktivita. Je v nich velmi vysoká aktivita a bohužel jsou tady i velice jako takový temný nebo primitivní pole, který vůbec, jakoby, když bych teď použil takového slova, to, že to pole nechápe nebo nerozumí tomu, že když bude teď přispívat třeba přes nějaký lidi, přes ty lidský nosiče, třeba jako je že ten brazilský prezident nebo kdokoliv jiný, budou přispívat třeba k likvidaci té planety, nebo aspoň té biologické vrstvy té planety, takže i to pole pak bude zničeno. Jo, protože nikdo mu nebude dávat energii, když lidi vymřou. Jo, tak to pole zanikne. Ty pole to taky odnesou.
Ty pole jsou spojený s lidma a s planetou. Ty neexistují sami o sobě. Takže, ale to jsou tak primitivní jakoby vrstvy toho astralu, který to jakoby nechápou. Jim jde o okamžitý zisk, ano. O potravu. Mají hlad, tam jsou různý pole, třeba státy mají svoje, tady ty temné složky, jo, takový, to jsou, který je pobízejí vyloženě k tomu, jakoby zase, když najdou nějakého člověka, aby vlastně ty státy jakoby na sebe navzájem útočily. Jo, prostě ty státy, třeba státní útvary, všechno tady má svůj astrální protějšek. Jo? Každá buňka, každý kamínek, každá větvička. A stát to je třeba velký útvar, jo? Který v podstatě existuje ve vědomí lidí, ale existuje nějakým způsobem. A ty státy mají taky svoje určitá pole, a ten stát má svoje jakoby i temná pole. Každý stát je na té planetě, který si nachází ty lidské zbraně jakoby, jo? A do těch dokážou vstoupit třeba tady ty temné pole. Dokonce, když vstupuješ, tady, já jako jsem si udělal řadu exkurzí, že jo, tady do těch oblastí taky, tak dokonce do určitý míry tady ty temné pole se personifikují. Jsou tam jako nějaký kvazi bytosti, nějaký, já nevím, jak jsme to popsali, jo, těžko popsatelný i vzhledově, ale jsou tam prostě nějaký kvazi bytosti, řekněme virtuální entity, to je jedno, a velmi negativní, jo, který dokážou působit v tom směru, najdou si nějakého chudáka a ten si myslí, že to je jeho nápad, jo, prostě chudák třeba, že jo, jak říká můj otec, hýťa nebo stalda, jo, prostě, tak si najdou nějakého hýťu nebo staldu, prostě, a ten si myslí, že to chce, ale on to nechce, on prostě je napojený na nějakou temnou stránku toho pole toho státního útvaru nebo toho národa, jo, nějakého celku, prostě nějakého astrálního celku. A tady ty věci bude nutný vyčistit. Ten astrál je nutný vlastně taky přeskupit, přestrukturalizovat a ono se to děje. Ale de facto tam dochází, no je to určitý boj, no je to určitý boj těch jednotlivých polí mezi sebou. Přesně tak. A když takhle cestuješ a vracíš se nazpátek, jak vnímáš Českou republiku energeticky? No tak relativně dobře, jo. Jako samozřejmě, že relativně dobře. Jsme tam dobře, tady jsou velký, obrovský světelný skvrny, sloupy. Je to relativně dobrý. Průduchy. Nelze určitě usnout na Vavřínech, ale prostě... To ne, ale makáme tady. Tak pokud opravdu, to srovnáš děláme, co můžeme. Jiných území, tak je to dobrý. Velmi pokud, dobrý. Pokud jako bychom chtěli tu planetu skutečně jako změnit, tak jako ještě bychom měli trošku přidat, no, asi tak to řeknu. Souhlasím. Ale jsem přesvědčený, že i každá meditace kolektivní a tak dále přispívá k té změně té struktury toho astrálu a tím i celé planety. Samozřejmě, že je skvělý, když to dělají zkušený lidi nebo aspoň trochu připravený lidi. Ta příprava to neznamená, že by museli roky meditovat, že jo? Ale když ty lidi aspoň trochu, já nevím, pracují se svými energetickými centry anebo se detoxikují, nebo prostě jsou jakoby trochu na to připravený, tak už když se propojí v té meditaci kolektivní, tak to má samozřejmě velikou sílu. Ale i individuální aktivity lidí nebo individuální myšlenky určitých lidí můžou mít velikou sílu. To rozhodně. Já jsem nás tak jako mimochodem chtěla pochválit. Opravdu tady pracujeme všichni, snažíme se, ne všichni, ale mnoho se jí snaží. Určitě ano. Ze srdíčka. Rozhodně ano. Důležitý je podle mě, abychom dokázali aspoň v určitých momentech zapomenout na nějaké povrchní rozdíly, jo? Abychom dokázali opravdu kooperovat. Tady v tom si myslím, že to je ta prověrka těch lidských bytostí. A abychom se dokázali soustředit opravdu na svoje nitro, jo? Na jakousi naši podstatu. A pak, ano, pak se stáváme velice silnou bytostí a silným zářičem. A rozhodně bychom měli vnímat tu planetu jako celek, snažit se kooperovat v rámci celé planety. V rámci celé planety. A jak říkám, prostě nemůžeme si dovolit ve 21. století nějaký levný archaismus, nějaký návrat k tribalismu, jo, prostě
To prostě není možný, nepřežijeme. Tady je nutná, je nutný dostat se na úplně jinou úroveň vědomí. Na tu úroveň vědomí, kdy my nejsme definováni barvou kůže, kulturou, nejsme definováni tady těmi de facto naprosto povrchními věcmi. Jo, nejsme definováni ani svojí konkrétní religiozitou, ani svými duchovními tradicemi. Jo, nejsme prostě tady tím způsobem definováni. Jsme definováni něčím hlubším. Konečně jako když člověk dostatečně třeba si rozsvítí ten střed hrudi, tak tady ty věci musí prostě chápat. Jo, je to určitě o větší aktivaci těch základních energetických center. To je klíčová věc, to nemá něco společného s nějakým konkrétním spirituálním systémem. To si můžou lidi najít v józe, můžou si to najít v Tibetu, v Indii, v Jižní Americe, všude v podstatě. Jo, Keltové s tím taky pracovali, druidové. A i ti staří Slované, ale v tom směru, jako ve kterým, v tom správném směru. Ty jsi mluvil předtím o tom, jak je důležitý se detoxikovat všemi možnými způsoby. A ty na to máš ještě jednu formu, jeden způsob, a sice používání ksenonu. No ano, ksenon. Ksenon je úžasná věc. To já to teda musím potvrdit. Ksenon je úžasná věc. My teď jsme otevřeli kliniku, naši ksenonovou kliniku. A takový znovu zrození? Je to ano, svým způsobem ano. Tak já se ksenonem zabývám od 80. let, ještě jako student v Rusku jsem se dostal k těmto věcem, kdy ještě ksenon byl, kdy ho používali v podstatě jenom piloti vojenský, ale my jsme ho už měli k dispozici na katedře akademika Vasiljeva, protože ksenon zvyšuje hypnabilitu a zlepšuje schopnost vymístit se vědomě z fyzického těla. A na katedře akademika Vasiljeva se právě tyhle ty věci učily. Dálková hypnoza, vymístění z těla, jo, polovina 80. let 20. století. A potom ještě v 90. letech, kdy už se ksenon používal i k léčebným účelům, ale pořád ještě hlavně v armádě, kdy se používal na léčení hlavně raněných vojáků, to byla hlavně Čečňa, jo, a tady ty oblasti, kde prostě to bylo nutné nějakým způsobem začít využívat, protože ksenon má úžasné vlastnosti, co se týče regenerace tkání, ale hlavně regenerace nervového systému. Mhm. Takže vynikající věc právě na léčbu raněných vojáků, jo, vojáků a potom taky odstraňuje ten ksenon traumata, deprese, takže zase posttraumatický syndrom, což u těch vojáků je běžná věc, tak se tím dal velice dobře odstranit. A dneska v Ruské federaci se ksenon používá hodně k léčbě závislostí, drogových závislostí a závislostí na alkoholu, protože v Rusku je epidemicky jsou rozšířený dneska jak drogové závislosti na těžkých drogách, tak na alkoholu, jo, to už teda tradičně, ale je to, má to epidemický rozměry opravdu v tom Rusku, takže ten ksenon se používá na léčení závislostí s velikým úspěchem, velice doporučuju, ale je třeba pracovat s čistým ksenonem, jo, prostě my pracujeme s ksenonem, nebudu teď tady říkat, jako odkud ho dovážíme, jak, ale je to čistý ksenon. Vznikla spousta plagiátorů, že jo, naší práce. Já, když jsem se dozvěděl, že třeba tady se nabízí lidem prostě, že takhle to řeknu, pokud vám někdo řekne, že vám dává 30% nebo 35% ksenonu, utíkejte. Utíkejte, i když jste zaplatili, utíkejte pryč prostě, protože to je prostě průmyslový, to je nečistý ksenon, to je nějaká směs plynů, kde prostě není jen ksenon, jsou tam další plyny. Je to prostě, je to průmyslový ksenon. Mm-hmm. Jo, to prostě se dá normálně koupit přes internet. No, takže tohle to se tady používá, to používají naši plagiátoři. Jo, není ksenon jako ksenon. Jo, ksenon máte taky ve světlech u aut. Ale prostě, jo, A ten přes internet je ten technický ksenon, který je namíchaný s jinýma látkama. Ten se vůbec neměl používat prostě. To se používá třeba
Proto se musí dávkovat tak vysoký míře. Na uspávání zvířat a podobně, jo, to je jako anestetikum pro zvířata. No prostě tady se to dostalo do ruk lidem, kteří to mají jako biznis, dokonce některý z nich, což ilustruje jejich teda morální, jako jejich kvality, tak nám ukradli třeba naše informace, dokonce fotky nebo moje meditace, které používali jako s tím svým průmyslovým pseudoxenonem. Tahají z lidí prachy, je to odporný biznis, lidi by tam neměli, jako takhle, lidi si můžou chodit kam chtějí, já nebudu radit komu kam má chodit, ale prostě pokud vám někdo řekne, dám vám 30% nebo 35%, utíkejte prosím vás pryč. Protože vám dají průmyslový xenon, je to prostě, to není žádná terapie tohleto, to je hazard. My používáme čistý xenon, ultračistý xenon, máme svoje zdroje, které jsou definovány tím, že se zabývám tady těma věcma, tím xenonem v podstatě 80. let. Jo? Mám nějaké odpovídající vzdělání. A jako naši lidi, kteří to aplikují, prostě to jsou doktoři, zdravotní sestry, je to prostě vyškolený personál. Je to personál, který má nějaký background medicínský. Stačí vám 8% a ty účinky jsou neskutečný, naprosto fantastický. Jak léčebný, tak co se týká prostě dalších nějakých efektů. Jo? Takže je to úžasný prostředek, je to opravdu úžasný prostředek, ale je třeba ho používat, patří pouze do rukou odborníků. Navíc my ten xenon používáme v kombinaci, a to ještě budeme dál rozvíjet samozřejmě, se sugestcemi, protože ten xenon zvyšuje sugestibilitu několikanásobně, a s meditacemi, se řízenými vlastně meditacemi, se sugestcemi, a tak se mnohonásobně zvyšuje účinnost toho xenonu, kdy jakoby ten účinek nasměrujete, nacílíte ho. Takže ten účinek se dá nacílit, jsou na to speciální metody. A já ty metody znám, zabýval jsem se tím už v těch 90. letech a dále je rozvíjíme. Takže ten náš přístup k tomu je zcela profesionální a dovolím si říci, že prostě ten způsob, jak ten xenon teda je používán tady v tom kontextu, takže to má nesmírný léčebný účinky. Na rozdíl teda od nějakého průmyslového xenonu, jo, kdy někoho dusíte nějakými 35%, což je absolutní kravina na entou. Jo, takže to musí být jen a jen prostě nekvalitní průmyslový xenon. Jo. A zase opakuju, tady ty věci prostě musí dělat jenom zdravotnický personál. Prostě musí to být prostě lidi, kteří mají nějaký vzdělání v tomto směru a nějaké zkušenosti. Tohleto, nejsou to hračky, které by patřily prostě do rukou nějakým tady lidem, kteří k tomu přistupují tak, že vydělají si, prostě jsou to rychlé prachy. Jsou to rychlé prachy a jo, jako to je to prostě. Já si myslím, že tady k těm věcem je třeba přistupovat opravdu zcela profesionálně. A Excel je úžasný prostředek a opravdu může velice lidem pomoct, nesmírně. Každopádně stačí ta jedna inhalace, ta jedna návštěva a už se zvyšuje třeba síla imunitního systému takovým způsobem, a to máme tu zpětnou vazbu od spousty lidí, že prostě pak několik měsíců minimálně prostě nejsou nemocní a třeba do té doby byli velmi často nemocní, měli chřipky, angíny, různý prostě choroby infekční a pak prostě nejsou nemocní několik měsíců a cítí se skvěle. Nikdo přesně neví, jak ten xenon funguje, což je taky vtipný. Jsou různé teorie. Ale víme, že to funguje, že to je neškodná věc. Pokud teda to není průmyslový xenon, tak prostě ten xenon je neškodný, ale musí být čistý ten xenon, musí být skutečně čistý a potom teda to funguje naprosto, naprosto skvěle. A samozřejmě v určitém kontextu, v určitém třeba právě, když je to doplněno ještě teda tou hypnózou nebo sugestcí nebo nějakou řízenou meditací, tak se skutečně ty účinky zmnohonásobují. Tam dochází ke zvláštnímu efektu, že se k tomu přirozenému léčebnému účinku toho xenonu ještě přičítá mocně další účinek.
Ty jsi vlastně původně chtěl otevřít centrum v Brdech, Ksenonové centrum. To nějakým způsobem není, ale o to víc si otevřela centrum v Praze, Praze 6, na Veleslavíně, viď? No ano. Toto... A tam je možno prostě, nebo ty to máš vlastně všechno na stránkách, veškeré informace jsou u tebe na stránkách. To centrum je otevřené na přímo stanici, u stanice metra, teda Veleslavíně, je to 200 metrů od té stanice metra, jo, takže každý to tam snadno najde. Ta lokalita je velice dobrá, tichá, je snadno dostupná, je to prostě na metru. No, a všechno na Inka Medica stránka. Na Inka Medica, přesně tak, přesně tak. Zatím to považujeme za ideální a postupně do budoucna zřejmě otevřeme další jakoby pobočky, jo, a uvidíme ještě, jak se to bude vše vyvíjet, a já předpokládám, že se to bude vyvíjet velice dobře. Peťo, já bych ti chtěla popřát hodně energie. Hodně síly na všechno, ty máš obrovský záběr, tak prostě energii na všechno. A hlavně užij si svý akce, teď vlastně budeš působit měsíc v Čechách, viď? Máš šňůru dlouhou, hodně dlouhou. Teďka začíná nám šňůra měsíční, teď vlastně 28. A samozřejmě srdečně zvu všechny naše akce na semináře, jak na rozvoj schopností, tak na léčebný semináře. No a potom vlastně už letím do Peru. Mm-hmm. Takže tam zase A tam taky čeká... se může k tobě přidat lidi? No, máme tam teď tři, máme už plno, no. Ale jsou tři expedice a tak možná by se tam nějaký ještě jedno, dvě místa našly, třeba někdo odřekne na poslední chvíli z nějakých důvodů, ale v Peru samozřejmě máme i jinou práci, že jo, a tam teďka hlavně hodně rozjíždíme a inovujeme ještě speciální výrobu právě tady těch fantastických věcí a naše laboratoře a výrobní, centra, jo, a samozřejmě je tam třeba taky hodně se věnovat našim plantážím a těm věcem a i tomu studiu, protože tam spolupracujeme s lidma na peruánských univerzitách, což jsou skvělí lidi, kteří se někteří z nich roky zabývají právě studiem určitých rostlin a těch složek obsahových, a samozřejmě jsou to i ty medicinmani indiánský, který nám taky v tom pomáhají tady v těch věcech. Takže té práce je tam strašně moc a chceme se věnovat samozřejmě i tady těm věcem, takže... Za nás velký dík, nejenom, že to je v tekuté formě, je to jednodušší, než si vařit bylinky, čaje. Je to mnohem jednodušší a je to taky účinnější, jo, protože ten čaj správně vlastně by se měl velice dlouho na mírném ohni vařit, jak to dělají indiáni. A v naší uspěchané době velmi nepraktický, tohle je to mnohem praktičtější. To asi těžko, ale i tak, i kdyby se to vařilo hodiny na mírném ohni, tak prostě nikdy se nedosáhne toho účinku, jako když vlastně z toho uděláš ten vysoce koncentrovaný extrakt a stojí za to investovat do těch technologií a do té laboratorní technologie, protože to je prostě budoucnost tohleto, aby opravdu lidi tyhle ty prostředky pro sebe měli a aby prostě byli zdraví a aby jim to dobře myslelo, aby mohli přispět ke změně situace tady na té planetě. Takže za nás velký dík. No. A to všechno můžou najít na Inka Botanika. Na Inka Botanika, když si budou chtít lidi, když si budete chtít teda něco objednat, tak Inka Botanika. Na pročištění. Cokoliv, třeba. Detoxikaci, ano. Posílení nervového systému, odstranění třeba menstruačních bolestí a tak dále. Cokoliv, jako tam máme v podstatě, máme vypracované, což je taky důležité, a to bych chtěl tady na závěr ještě říct, speciální kůry, my tomu říkáme jako protokoly, jo. Jsou to určitý vlastně kůry, kdy vždycky kombinujeme
ty prostředky takovým způsobem, aby synergicky se navzájem posílili, to je hrozně důležitý a máme s tím velice dobré zkušenosti. Někdy je lepší i kombinovat samostatný ty extrakty právě, protože to je jako, je to jako když vytváříte, je to podobný trochu, jako když vytváříte nějakou symfonii nebo vytváříte prostě nějakou hudební skladbu, kdy je třeba vědět, kolik čeho, kdy, jakoby do té směsi dát, jaký rostliny, jak to zkombinovat. A společně to pak tu nemoc udolá. A prostě jsou i různé niance, jsou třeba příklad různý typy rakovin, kdy samozřejmě je tady nějaká základní báze rostlin, které se použijou, ale pak něco jiného působí na rakovinu prostaty, něco jiného působí na, já nevím, třeba rakovinu prsu a tou tam už je pak třeba dodat speciální výtažky, speciální extrakty, speciálně to, na to nakombinovat. Takže máme prostě vlastně na mnoho chorob, na mnoho neduhů a problémů máme vypracované tyto takzvané protokoly a je to mnohem jednodušší pro lidi, když to užívají právě tímhletím způsobem už osvědčeným v nějaké kombinaci, v nějaké množství, protože pak se ten člověk daleko rychleji vyléčí. Jo? Máš tu taky jednu úžasnou věc, to si asi objednám já. Ztráta tukových zbuněk. No, tukových zásob. Tak jako, už je na čase. To jako bych asi já taky potřeba, protože tady vždycky, když teda pracujeme, tak jako furt sedíš a furt pracuješ s lidma a zdárně tloustneš. Takže kdyby nebylo to peru, tak to už bych se proměnil asi v nějakou kouli. Tak než naštěstí v tom peru vždycky člověk schodí opravdu pěkných pár kilo, chtě nechtě. Ale jsou tady prostředky, které jsou schopné. Ale jako kromě toho právě jsou schopný velice dobře detoxikovat organismus. Často právě ty prostředky, které snižují tu váhu, tak taky velice dobře detoxikují organismus. Jo, takže tam mají, řada těch prostředků má víc benefitů než jeden. Jo, jsou to, a je úžasný, že prostě... Spolu souvisí, že? Ano, že spolu souvisí, přesně tak. A je úžasný, že jsou tyhle ty věci opravdu k dispozici, jo? Že to je, těch prostředků je celá řada a každý vlastně můžeš na něco konkrétního zacílit. Výborně. Tak moc děkujeme. No já taky moc děkuju a přeji samozřejmě všem drahým divákům, ať se jim opravdu nesmírně daří v jejich životech, takže buďte všichni šťastní a zdraví, mějte se moc krásně a adios. Ahoj. Ahoj.